Ahoj, vítám vás u nového podcastu, nový rozkecáno, nový pokeci o fotbale, klasická zdraví, úderná dvojice, Velká Práža. Ahoj. Ahoj. A Velko, počínám říct, o čem si budeme povídat a co budeme rozebírat. Máme tu 10 tém, takže možno kratší, ale zase opět se to týká takových těch velkých týmů a celkem taky zásadné věci. Uh, Soulshare United a Donny van de Beck, uh, Manchester City. Shakiri v League One, Lewandowski chce odísť, Dybala, opět uh, opäť Juventus, potom ale z Lokatelli, Kimich, Michiba, a Chelsea, ďalej Liverpool, Salah, no a na záver Messi, Barcelona a PSG, to je také zkrátky, o čom cca budeme rozprávať. Uh, První téma je asi vždycky tvoja, mám taký pocit, tak nie, moja. Moja. Podľa Solšera čas Doniho van de v tejto sezóne určite príde. Za 24-ročného záložníka zaplatili Červený Diabli a v Ajaxu Amsterdam vyše 40 miliónov Libier, ale Van de Beek sa nedokázal v Červenom drese herne presadiť. V poslednom zápase dokonce prednosť dostal z hostovania Jesse Lingard. Solskjaer síce pred minulý týždeň pochválil Donnyho za jeho tvrdú prácu počas predsenzovnej prípravy, ale na ihrisko sa opět nedostal. Takto sa Holandia len naozaj veľmi ťažko herne presadí. Když nevyhráte zápas, vždy se na neho pozriete a analyzujete ho. Já ja, ja analyzujem aj zápasy, které vyhrávame. Vždy ma zaujíma, čo by sme mohli urobiť inak. Myslím si, že Matič odvedol dobrou prácu. Marcel byl blízko ku golu, Jadon Sancho a Donny van de Beek budou pre nás v této sezóně velmi důležitý. Uvědl ole po zápase na St. Mary Stadium, který skončil vlastně remízou 1-1. Tak já dúfam, že keď dáva Sanča van de Beka do jednej vety a že budú pre nás veľmi dôležitý, tak dúfam, že to neskončí so Sančom rovnako jako s doným van de <laughs> <laughs> když když tam povie, lebo Donny van de nebude určite dôležitý, na to zabudnite a dúfam, že teda to nebude rovnaké pre Sanča. To by ma asi porazilo. Tybo, to, to snad ne, pro boha. <laughs> to snad ne. Kámo, by teďka nehrál ten Sancho prostě, ne? No, Človek nikdy nevie. ale s tím Fande je to akože úplný škandál, podle mňa. To je niečo neuveriteľné. Ako, z hmm. akého důvodu dôvodu tam vezmeš hráča za 40 milionů, ktorý kámo odohrať tisíc minut? A v novej sezóne hmm. ještě ešte nič. Ja, ja nerozumím, nerozumiem, akože, koho napadlo ho kupovať? Lebo už my sme minulý rok riešili, hmm. že asi ho brali iba ako kauer, alebo ja neviem, ale kámo, on nie ani kauer. No to není, no. On že... 20. hráč prostě v poradí na lavičke. To je úplne skoro posledný. Jakože neskôr jako Donny tam půjde fakt iba stoper a možno brankář Lebo ešte ten krajný bek tam půjde skoro. skôr. No, a, a jako když už tam šel ten fundeback, tak člověč väčšinou na křídlo. No, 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 <laughs> no, no, t... no však právě, takže ono to, ono to už nie je s ním sranda. Fakt akože fundeback nie je aspoň, že 13. 14. hráč týmu, ale on je reálne úplně úplne vzadu. Jakože... Hmm. 23. Bez šance na nějakou minutu až podle mě, když se pozrieme, co se děje v strede pola, že vlastně Fred mm. už má minuty, Matič má minuty, Mektominej má minuty, Pogba má minuty, Jesse Lingard má minuty, samozřejmě Bruno to neriešíme a Donny nemá ještě ani jednu. Kolik on je v hierarchii těch záložníků, či už ofenzívných, alebo jakých? Alebo no, Úplně posledný. Je, to, mm. je Donny van de Beek a za ním je už asi nikto. Asi nějaký hráči z Akademie. Jako je pravda, že snad i James hraje víc. No, no určitě ano. Hmm. Fakt, on je reálně posledný. Posledný z toho A týmu. Co se týká st středu zálohy. Všetci jsou před ním. Matič, Fred, McTominay, Pogba, Bruno, Lingard. Všetci jsou před ním. Don je úplně posledná možnost, která stala 40 milionů. Pre boha. <laughs> Nějak to je úplný úlet, seriózne, to je, to je doslova škandál a keď sa na to reálne človek pozrie, tak Van de Beek ešte pred, pred tým, ako do Realu, bol vždycky spájaný s najväčšími týmami a aj je teraz si podle pre našel místo miesto v nejakom týme na pozícii toho hráča, čo chodí do 16, presuje, behá, maká, určitě by si tam našel fleka a on prostě vynajte reálne, je za Fredom, Matičom a tak ďalej. Vím, viem, že Matič, Van de Beek, trošku jiné pozície, ale ale aj tak, on je úplně posledná možnost pro soušera. To to... Nevím, či taký flop někdy United urobili. Protože většinou ty hráček ti tak aspoň hrávají. Jako Fandebek zatím nič. Smutné. Jako, jako.. je to tak, no. Uh, a kámo, hlavně i to, že už právě i Matič, ti tam, ti tam třeba... Teďka hrál, vlastně na základu hrál, ne? Vás no, první prvý zápas šel z lavičky a druhý zápas hrál v základě. Čekaj, to <coughs> úplně, jako šílený, kámo, že Matič je základ, to je úplně v píči. Ako já ja vím, že Donny van de Beek asi vedle Pogbu hrát nemůže, ale, ale aj a tak nechal je to... vedle Pogby, kámo, ty, ty vole, s van, de Be... Pogba hrál na křídle, to je Ma, první máš vec. pravdu, máš pravdu. A druhá věc je, že kámo, neříkej mi, že kurva nemůže hrát Van de uprostřed, když tam hraje i Kevin De Bruyne, vole. No. To je jako, že ty vole středního záležníka hrál i, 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 i Scotty, vole. A i Fred McTominay tam nemáš vysloveně šestku. No jasně, V čem je, je Fan de jiný než McTominay, vole? No. Prostě oba dva jsou, by víš, že oba dva jsou běhaví a... Ani jeden z nich není vyloženě ofenzivní, ani vyloženě defenzivní. No. Jako dobrý, Van de je samozřejmě fotbalovější než McTominay, ale jinak si jsou typologicky hodně podobný. Rádi je do 16, trepu se tam, rádi dávají asi i góly. Donny dával vždycky 10, v tom a jak se myslím, okolo 10 mal každý rok, ak se nemýlím. Hmm. No a bavili jsme se i podcast, že McTominay tiež má potenciál mít 6-7 gólov prostě za sezónu. Má, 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 no. Jako, Nerozumím tomu, že čo je na tom fan také akože že, zlé. Veď prostě v čom je Fred? akože že je Fred silnější v súbojoch? Veď si to prostě těžíba, prostě tenký Brazílčan. Hmm. Nerozumiem Nerozumím tomu. akože že fakt by mě zaujímalo, jako, že keby Solskjaer povedal důvod, že prečo nehraje, čo mu na něm vadí, alebo co čo, robí zlé, mu. čo robí zlé. ako ja Já ja, ja nerozumím. Hmm. Niekto ne, je slabý v súbojoch. V čom je Fred lepší v súbojoch? Není. Fan No, no. Fandebek tiež nie je to prostě má si, ale nabehá kilometre. OK, aj Fred nabehá kilometre, ale nie je v tomto horší. Práca s loptou, jako mm. ako dobre, nie je to De Bruyne, ale ako znení to ani, ani ja neviem, teraz mi nenapadá nejaký úplný, že hráč, ktorý nevie, Andy, no, Andy je blbost. Chápeš, nie je to prostě hráč, ktorý by nevedel pracovať s loptou, že iba maká tak hmm, on hmm, vie, hmm. vie to pracovat vydávat góly jako 40 milionový náhradník kámo, tak to je úplný výsmech a v dnešnej době hmm. dávat 40 milionů za hráče který ani nehraje no to je šílený to je jako ako, Arsenal s Ramsdaleom a 28 milionů <laughs> a z nás bomby. <laughs> jako je to tak, no, ty vole, jako je to úplně jako úplný nesmysl a hlavně ten hráč je fakt dobrý, že i by, se, i by, se, tam hodil, kámo, a podle mě ve většině týmů by prostě hrál v základu. Vůbec tomu nerozumím, vůbec. Jakože chápu, že třeba nemusí hrát každý zápas, ale ne ne absolutně nerozumím tomu, proč nehraje jako víc, no. A už ke tak jde preč. No jasně, tak když už ho vůbec nechce hrát, tak ho mohl rovnou prodat, kámo. To je jako, jestli někdo odehraje těch jeho 800 minut, tyhle, tak to mohl hrát Cleverly, že jo? No. no. Úplně jedno, kámo, protože se nějak bude hrát úplně úplně ty, ty, vole, ví, za, zápasy, který, který, jsou úplně nepodstatné. Nepodstatné, tam může hrát prostě borec z akademie, alebo, alebo prostě za těch 800 minut rozdělí mezi těch 5 hráčů, kteří tam hrají, aj tak pravidelně. Už to není nějaký zásadný, zásadný počet. Když si těch 800 minut rozdělí Fred, McTominay a Matič, alebo Lingard, tak je to úplně, úplně na a ty hráči je tak prostě nebudou až tak preťažovaní, protože i tak budou nějak no stále rotovat. Čiže těch 800 minut Fandebeka, jako že nikoho neochrání od od zranění alebo niečo. Prostě ty 800 minut může jít někomu úplně jinému a zbytočně tomu Fandebekovi půjde dole hodnota a potom ho tak klasicky strelíme za takých směšných 15 milionů alebo 10. Klasický prestup United, který neví prodávat. No, no. no, kolko má teraz on tu Fandeback, stál 40, rok nehrál, tuto sezónu kolko bude hrát, kdo ho I potom koupí za kolko? Za za 18 milionů Crista zase asi. <laughs> Klasicky, no, ty vole. Ach jo. No, jiný to nebude. No, asi tak. Hmm, ty dvojku. Manchester City odhalí u stadionu sochy Davida Silvy a Kompányho. City odhalí před sobotním utkáním třetího kola anglické ligy proti Arsenálu u Etihad sochy svých bývalých hráčů Davida Silvy a Vincena Kompányho. Příští rok se podle klubového webu dočká stejné pocty i historicky nejlepší střelec Sergio Aguero. Silva hrál za Manchester v letech 2010 až 2020. Kompány působil v City v rozmezí let 2008 až 2019. Osm sezon zastával funkci kapitána. S anglickým celkem oba vyhráli čtyřikrát Premier League a dvakrát anglický pohár. Aguero během deseti let v klubu 2011 až 2021 nastřílel 260 soutěžních gólů. V historickém pořadí mezi kanonýry Premier League je čtvrtý. Argentinský reprezentant vybojoval se Citizens dokonce pět titulů a jeden anglický pohár. Rozhodnutí ocenit tyto hráče je založené na jejich mimořádném přínosu v proměně klubu za nějž dohromady hráli 31 let, uvedl Manchester v prohlášení. Zasloužená věc, podle mě. Tři, už to teďka můžeme říct jako určitě, že tři legendy pro City. Hráči, co tam byli hodně dlouhou dobu, a City nemá zas tak velkou historii, co se týče jako top fotbalu, takže dává to za mě smysl. Určitě ano. Škoda, že jim nedali nějakou sochu v trojici, když tam všetci byli prostě v jednom období. Spolu. Dá se povedat hmm. spolu. Budovali ten Manchester City, ale tak nevím, jak ty sochy budou vyzerať. A kdo ví, možná toho Aguera potom len jako primontují, nevím. Hmm. A je to asi už úplně jedno. Každopádně je to pekná věc, ale dneska sa ma niekto na Instagrame pýtal, že ako by vyzerala tvoja all time 11 Premier League, nie? A vieš, dáva no. tam také tie klasiky, ale potom si uvedomí, že aj títo hráči tu boli akože veľmi dlho, či už Silva, Kompány, uh, Aguero a práve ešte napadlo aj De Bruyne. A už som mal takú dilemu, že či to urobí tak old schoolovo, alebo tam prostě dávať mm. aj tie novodobé mená, pretože Logicky tě nějako v té hlave vždycky ta nostalgie, jako že ty boli tí hráči lepší a tak, ale potom, když se pozrie na ty čísla a aj na všetko, tak si uvědomíš, že aj tyto hráči tam už můžou míchat kartami. A právě mal jsem takú fakt dilemu, že koho tam dať, koho tam nedať. Vieš, Kompany byl vynikající, ale... Bol Kámo, lepší. bych tam nedal kvůli zranení, bych tam nedal Kompányho, určitě ne, já ani je? nevím, jestli bych tam někoho z nich dal. Jako největší šanci na to má asi Agero, ale ten byl taky často zraněný. No. Jakože kdo ale by tam dal mě byl, tak 100 De Bruyne. De Bruyne by tam za mě byl jednoznačně. To je prostě totální král. A ten by tam za mě byl určitě v all-time sestavě. Vážně. Jako Ke Ke Kevin, Kevin, tam podle mě musí jako být. Čiže Kevin chceš a... Gerarda, Skolsa a Lamparda. A to je právě píče, no. Že tam no, tak no, máš no, taký hráče, no právě. kurva. A když to, robíš tak, to robíš tak že normálně, tak dajme tomu, že máš tam jedného jakého bojovného, že například, nevím, Rojkín Lomka Vieira na ten post jeden, mm. hej. No. A potom na ty zvyšné dva, tak můžeme se bavit, že tam bude právě Gerard Scholes, uh, Lampard, Kevin, Silva, alebo někdo taky. Hej, ale že když by jako tam měli jedného takého bojovnějšího, defenzivnějšího, pojem to, hráča yeah, yeah. No, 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 schválně, jakože můžeme, no. Môžme, no. Ja, jako, jako za mě... Tak pojďme do brány, hej? Pff, za mě jeden z dvojice Čech Šmajchel. Dávám Čecha. Čech taky určitě. Pravý bek? Kamu, já se ani nepamatu, vole, kdo hrál, že jo? <laughs> no tak jako reálně teďka, vole, když si počkej, když se vám teďka vzpomenu. Kámo, kdo byl pravý bek, kdo byl úplně, že úplně přehnaný. Tak v Premier League podle mě jich velmi veľa těch pravých backov nebylo přehnaných. Protože Právě, no. v historii United máš iba jedného. Gary Neville. No, Gary Neville. V historii Chelsea. byl A kdo a no. to byl v Chelsea pravý bek. Kámo, tam a si těž nemal nějakého no, borca. no, ten hrál vlevo ale ještě, no. To je vlastně nikdo, no. No, tam to je podle mě jako jednoznačný Gary. Tam ty zabaletovi, jako podle mě Gary ho netromfli. A Liverpool neměl žádný top pravého beka? Ne. koho? A Arsenal Kámo? Tam bol v té jedné úspěšné éře sezony sezóny ten borec, koko vypadlo mi jeho jméno, ale uh, francouzsky. Ale těž to Kámo prostě Garyho netronfne. Takže Gary, hmm. jako Gary nebyl pravý back, OK. No, stoperi. Tam máš... Terry Ferdinand. Terry Ferdinand? Hmm, tam je to za mě asi jako, že buď Terry Ferdinand nebo Terry Vidič. Ale Ferdinand za tu asi, že... OK, tak za mě Ferdinand bolo. určitě před Vidičem. A keď Vidič možná mal ten prime trošku vyšší a lepší, ale hmm, hmm, prostě Ferdinand hmm. dlhodobo top výkony už v Líci. A kdo tam ještě byl? V Tottenhamě tam byl Borec. A ten byl krátko. Campbell. Kámo, Campbell, Campbell, byl jako taky hustej ale před Ferdinanda bych ho nedal. Uhum. A kompány právě? Ne, kámo, skrz zranění ne, kompase. Jakože, jakože byl výborný, ale kámo, oproti Riovi, to, to, to ne, kámo. Lavibek? Tam asi jeba dvojica. ešli kol Patrice Evra. Jiný asi nikto. V Liverpoolu Lavibek. Kámo, stoper ještě Kereger? Ne ne, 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 za mě, za, za, mě fakt jako Terry Ferdinand bylo, jakože to je ultimátní stoperská. Já publica, souhlasím, je... ale ještě, aby jsme, aby jsme nezabudli na Keregera, no určitě je aspoň změnit ho třeba. Lavý back, fakt máš koul. Za mě Cole teda, ale Cole evra to je asi taká definice. Dal by si radši Ashleyho než evru, jo? Kámo, já kámo, bych dal evru jenom kvůli tomu. Fakt? Mm -hmm. Tak kámo, koul byl blázon už varzen ale. Jako, hele, já bych ho tam dal, kdybych dělal tu sestavu, ale jenom kvůli tomu, vole, abych tam neměl všechny hráče, jako aby, kámo, takhle, kdybych fanil někomu jinému než United, tak dám, tak dám Evru. Ale právě skrz to, vole, že víš, jaký to je takový, že ty, vole, pak tam máš hráče jenom z United. Tak ale víš, United definuje Evru Premier League. Do no, jako, jako je to pravda, vás. no, jako no. <laughs> to je, kámo, tak... za, za mě, ty Píčol, Kámo, za mě ne, Nemůžu před Evru, ty vole, přece. Kámo, ještě kol. Už v ale totální král, 2004. tak hmm, OK, tak ještě šli koul, no. Jakože klidně dají tam euro, ale za mě koul. Ne, ať se shodneme, ale ať se, až se nějak, no. OK, a teraz jdeme do záloha. Dajme tomu, že jdeme do 4, 2, 3, 1, 4, 3, je to jedno, hej, tak tam budeme rozmýšlet tých, tých jistých hráčů. Hmm. Ale pojďme toho jedného takého, Nedáme to asi do dvojice, že Gerard Scholes nebo něco takéto. to. To jsou voloviny. Hmm. Jeden fakt taky, no tak v vzá, zadu vzá, za mě, šestka, před Kino, jo. Asi jo, kámo. skrz uh, skrz červené karty. Hmm. A hlavně za, nevím za mě věra, no. Z... Asi jo, asi jo, Jako já jsem hodně ovlivněný tím, že, že kým mě sere, jaký je kokot. <laughs> tak to je jasné, no, ale... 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 Za mě kín. Asi jo, kámo, ne, za mě věra. Za mě kín, all the way. OK. Nejúspěšnější kapitán v historii anglického No fotballu. počkej, takže jestli se nemusíme schodovat, tak já chci doleva Evru. <laughs> kámo, tak to je úplný škandál. Leď Evru před No to není skandál skandál. No dobře, takže Kýn na pozici toho bojovného, pověme, hej, záložníka. Oni nebyli šestky v podstatě ani. jeden Klasická terajše šeského, ale tak taky ten bojovný defenzivnější, povedzme. Ok, no a teraz? No, uh, kámo, za mě by tam prostě byl Lampard. Skrz produktivitu. No. ok. Kámo, nikdo nebyl tak produktivní, jako Lampard. No, no já vím, za mě Lampard musí být v té zostave top. Ale jako Lampard jde jenom v zálohe, je jasné. Hmm. A, a to, to druhé, druhé je to je ten proto. versus De Bruyne. Mezi kým? Scholes a De, a De Bruyne. Ale kámo, asi bych... Ty, asi... Hej, píčo, vole, zní to hrozně, ale asi bych tam dal toho Kevina. Ale takhle... On je, já počítám s tím, že on ještě bude hrát a další, dalších. kdyby teďka skončili, tak teďka tam dám asi ještě schol Ale podle mě Kevin ještě dalších pár let bude hrát a dalších pár let bude nejlepší. Mm -hmm. A tak a já, mě, kámo, tak, tak ještě vňu, kámo. Tak, to bude, tak teda se robím, to no, nemůžeš povědět. A Harry Kane bude možná nejlepší lepší střelec, ještě překona Shearera, ale... No však bude, taky s tím počítám. No, ale nedá, ale... Ne, kámo, kámo, za mě... za mě asi Kevin, no. Takže záloha máš Vieira, Lampard, to máme rovnaké a Kevin, jo? Já mám hmm. Keane, Lampard, jednoznačně a ten poslední druhý, to je právě že velký, velký průser. A mezi kým se rozhoduje. No no, právě, já to mám že povím to asi štvoricu hráčov a to je David Silva, Gerard, no, Scholes, Silva ne, Kevin hej. De Bruyne kámo Kevin byl mnohem lepší než David No da jasné, vece, ale jak systém o tom jakože povedať, že určitě je v tom, hmm. v tom shortliste za mě, teda určitě. Hmm. Protože lepší tam asi moc nebyli od něho. Ani, ani, v Chelsea vlastně ostatní tí hráči okrem Lamparda uh, jeden z tej trojice, no to, to, je otázka, že či Kevin alebo ne, no. Kevin má koľko, 4-5 úplných top sezón, tí borci to ťahali dlhšie, no, ale tiež mali nějaké výpadky. No kámo, jo, ale, ale byli až tak dominantní jak Kevin, kámo, protože on je extrémně dominantní, on prakticky z těch, no ale kámo, on z těch čtyřech sezón byl třikrát jako mezi třeba nejlepšíma hráčema. To je pravda, to je pravda. Hm? Asi Kevin. Já jako, be, Berty za mě, za Nám mě, Kevina. Za mě ten, eh. Kevina. A já. Aj keď nevím, Skols je Skols. Skols mal tiež velmi dobré strany, 90 gólů pravidelně. Jo, kámo, Skols byl taky famózní, no, ale... Jako nikdy nebyl nikdy nebol prostě top se hráč na světě asi. Právě, právě, no nikdy, nikdy si o něm neuvažovalo, že by byl nejlepší hráč sezóny třeba. Asi ne. Ale, ale to no. o Kevinovi skoro vždycky. To je pravda. OK, Kevin. No a teraz jsem zvědavý na krídla. Za mě jedno je Gix. Kámo, zkus, kus, kus vyjmenovat jenom pár křídel, vole, protože bych nezapomněl. Gix. Azart? Uh, Azard. Musí pro mě změněný. Hmm. Uh, tam z tej éry Arsenal, tam pro mě taký krídelník, akože nebol úplný, z by sme padli na zadok. A ja mám tam napísaného, když som robil ten ask, tak já ja jsem tam mal akože Andriho na krídle. On tam začínal, to, on on tam lehší, začínal v, on tam začínal sice potom hrál sice Hroťáka, ale víme, že ani krídlo by mu asi vlastně v tej době nerobilo problém. Tak já ja jsem tam mal, ja som mal napísané krídla, hmm. že Gix Anry. Já jsem měl vpravo. No to Gix hrál i na pravé straně, úplně v pohodičce. Nehrál, kámo. Gix hrál na pravou, jenom v totální nouzi, nehrál vlevo Gix a vpravo Beckham. No ale potom přišel Ronaldo a Ronaldo hrál vlevo, hrál zprava. No kámo, ale to už vůbec nebylo v Prime Gix, to už jakože... Tak 211 ještě vyhrál nejlepšího hráče, či 20 celý Premier League, víš? No ale to hrál střed zálohy. to no, ještě nehrál střed zálohy, kámo, 2010. Jo, jo, hrál, kámo, když vyhrál toho nejlepšího hráče sezóny, tak hrál střed. Nebo jako hrál i na křídlech, ale hrál i střed zálohy. Takže ty bys si ho napravil vůbec nedal. Ne, já bych Gix bych ho tam měl taky, ale vlevo. OK, tím pádem by si odrbal jednoho z dvojice Anry Shearer. No, jako stopro, no. Že? Protože prostě Andry není na křídle, kámo. Andry hrál prostě v útoku. A jestli chceme dát Andryho, tak, Andrivo, nalevěk, tak musíme mít 4-4-2. No, buď na levý, ale ani na levý bych ho, kámo, nedával. Prostě hrál v útoku, mm -hmm. že jo. Protože ty vole, hrál někdy na začátku na křídle, jako OK, ale prostě to byl, jako hrál v útoku. OK, takže dáj mi tomu gig na levo. To, já, tam, tam to je pro mě jednoznačné. No, za mě taky, jako Giggs na levo. Ja, ja, jak to měl Roncek, vole? On taky vyhrál snad v jednou zlatý míč, nebo dvakrát dva, ne? dva, dva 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 jednou, ne? Za mě Roncek nikdy. Jako z... Za... V Premier League. Sorry. Na lepší nemůže být. Počkej. A, no, a koho bys tam dal ty? Na to druhé krídlo? Gálení Hazard nebyl právě krídlo, víš, když to máš takto povedat? No jasně, ale Hazard byl aspoň jako aspoň... No jo jo. Lebo... Jako myslím, za mě Ronaldo prostě nemůže být považovaný za nejlepšího hráča Premier League. Ani v nejlepší zostave. Sorry. Máš tam Beckema, máš tam Azarda, vím, že teraz možno někoho zarazí, ale teoreticky máš tam Salaha, a Dicit. A o Ronaldovi bys ani neuvažoval, jo? Akože do toho shortlistu asi áno, ale už teraz viem, že absolutně tam nemá to, to miesto. Za Ronaldo nie. Kámo, no počkej, ja, ja si jenom koukám na čísla, vedúš sekundu. 118 alebo 17 gólov v Manchester United. V Premier League to bude do stovky. no pohoda, tak po, povídej, koho bys tam dal ty, já, ja, já ja, dejme sekundu. Já asi Hazarda. Hazarda. Asi jo. Ono se to nezdá, ale kámo, Hazard 7 alebo koľko rokov absolútna hviezda Premier League. Jako to ako viem, že teraz Hazard dva roky, že všetci ľudia ho mají, ako že je to prostě kretén alebo niečo, ale keď sa, pozrie, keď sa pozriete reálne na, na Azarda v Premier League, tak... Ako totálně to drtil. Já ja si už pozerám ty čísla z Chelsea, ale já ja si nemyslím, že byla veľa lepších krídelníků. On tu má reálně 16 plus 15, 16 plus 5, 12 plus 4, 14 plus 10, 14 plus 9, 9 plus 14. So, konec, brutálne čísla. On mal jednu z sezónu, Azar to mal 4 plus 4, jo? to byl ta škandál sezóna. Ale kámo potom přišel v se mal 16 plus 5. Totální, prosím. <laughs> On má v Premier League 85 61. Počkej. Asi bude mať Ronaldo možno. Ronaldo má viacej gólov určitě. No, má i více No, tak počkej, nemá. Uh, hazard. A počkej, ty, my řešíme jenom Premier League. Jo, like, all Time Premier League. A, tak, počkej, OK. No jo, takže nepočítáme prostě... Ne. Azard má 200... Já jsem to bral za, za, tu, za, tu, dobu, co hráli v tom klubu, ale počkej, já to ještě přepnu jenom na premiér. Azard má v Premier League 245 zápasů, 85 gólů, 61 asistencí. Zkusíš najít čísla Beckhama, prosím? Jo, není problém. Mě jaký má číslo. asistencí budeme asi dost. <laughs> Mm. Back v Premier League 264 zápasů, 62,70. 60, 60, jo. jo. Kámo... To je něco, co má Hazard. Přibližně podobné čísla, ne? Nějak jsem vrávil 80. No, hazard měl 8 de... 85, 60. Mm -hmm. Salah 96-38. Ty pičo, jako, že Salah dává strašné bomby. <laughs> a ty to jsou neuvěřitelné. No ale kámo, Ronaldo není daleko vodní. Ronaldo má 84-45. Mm -hmm. Tak 45 jakože není je zlé, ale tak z je to 70 kámo, keď si vezmeš, že to je jakože velký skok oproti Beckhamovi. 45 a 70 se na si, A kolik má, a kolik má gólů ten Beckham? 62. Uh -huh. Ronaldo? 85, 4, sorry. Mm -hmm. Nevím, zda to vychází na. No, ale, ale počkej, ale kolik měl zápasů Begg? 264. Ne? No, Piči má 80 zápasů víc, to je no, mm -hmm. Jako kámo za mě, Roncek. Ty pič. Jako já, hele, uh, čísla. Asi číselně, to hovoří nejlíp pro Hazarda. Za mňa mal Hazard s výjimkou té jedné sezóny úplně, že brutální impact na Chelsea. Kdežto Ronaldo prvé sezóny taky impact nemal, potom mal, povedzme tomu, ty hmm. 2-3 sezóny, ty záverečné, 6-7, 7-8, 8-9, mal úplně, že nechytatelné, ale to, to 3 sezóny. Ale kámo, to byl nejlepší na světě v tu dobu. No? A to je takový, že ty ostatní... No 6-7 nebyl nejlepší na světě, nejlepší mý... byl 7-8. Potom už byla No, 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 jasný, no, ale v tu dobu, kdy on tam kámo byl, tak já si pamatuju, že on to jako hrozně jako drtil. No drtil, čo? ale já to drtil. To souhlasím, no, ale zase teďka zpát, vole, víš co, za mě ne, ne, nedává úplně smysl spát prostě hazarda doprava. To už bychom mohli dát taky do středu zálohy, prostě dát jenom dvoučlenou bez vějry, nebo bez kína. Mm -hmm. Víš, že když se držíme těch postů, tak podle Hazard by měl bojovat s tím, se Salahem. A vpravo bychom měli řešit Salah, Beckham, Ronaldo. Mm -hmm. Je to možné. A jako asi za mě jako Hazard. jako za, za Hazard a většinu, ale tady na nejlevo, je prostě jo, Giggs. to je jasné. Tak on hrál jenom na levo, Alebo nejlevo. na hrotě. <laughs> no dobrý, tak, takže na levo. <laughs> No hmm, ja keď pozerám vole, Ronaldové čísla, a... tak on prostě 7, 8, 31 gólov. To je úplný nonsens, jo? To je akože úplne nezmysel. Okay. Ale předtím mal 17, 16 a potom mal 18 plus 7. To nejsou zlé sezóny, jo? Ale prostě ten jeden rok tam úplně že vyletel. To, to bolo niečo 31 gólov. Hmm. Ale 18 plus 7 to hmm. zase... že to je zlé, ale prostě 18 gólů má teraz... No jo, kámo, ale, ale rok předtím měl 17 plus 16. Jo, já ja vím, to, a to jsou jakože brutální sezóny, ale jsou to také sezony, hmm. jako dokážeme mít teraz Harry Kane, bez urážky Harry Kane. Chápeš ma? Mm -hmm. Že ten jeden rok byl fakt úplně uletený, ale ty zvyšné roky jsou také, které dokážu mať i v této sezóně ty hráči. Já ja vím, že to bylo 10 let dozadu, že možno jiný fotbal, bla, blá blá, skrídla, bla, blá bla. Ale jsou také sezóny, které dokážu mať a i teda z nejlepších Premier League, tak je to. Vlastně no. a Hazard dokázal Kazama tak to čísla. No, kámo, no ani ne. Jakoby jeho nejlepší čísla byly 16-15. No, to je vlastně Ronaldo 17 plus 16, skoro. No, víš, no, jako no, jeden no. gol hore dole, povíš si, jo? Mm, mm, mm. Tak, Ale taky, vole, víš, Ronaldo, vole, mm. byl tam v mladším věku, Prakticky on tam hrál od 18, že jo? takže prakticky až jenom ty tři roky se dají počítat. Hazard na to měl 8 sezón. Jo, no, určitě ano, jako nevrajím, že ne, ale Ronaldo si velkou část těch golů dal v té jedné sezóně, to je 31. Tam vlastně vybalancoval no, ty prvé no. roky, kde. Kámo, jako já ty piču, jak koukám na ty čísla, tak jako by kámo ten Salah je úplný. Úplnej... No právě. Vím, že ani Salah není odvece, no to význě blbo, ale Salah je už 5-6 rokov prostě v Premier League, 5, 5. 6. No kámo, ale hlavně on co dává, on má, tam je pátou sezónu teďka, ale on má 32 gólů, 22 gólů, 19 gólů, 22 no. gólů. má prostě, ne, skoro, když kdy, dám přištěch 19, tak dejme tomu, že by měl 20, tak má prostě 4, góly, 2, 4 sezóny v řadě, 20 no. gólů plus a tu jednu 30 plus. Kámo má i asistence. 11, 10, 10. No, no právě. A potom teda 5. Tu, tu minulou měl 5, to byla jeho nejhorší sezóna. Ono se to nezdá, a nevíc, ale i podle mě Salah. A on je typický pravý krídelník, jo? Jo, jo. Totál, Totální pravý. Jo. Jako ten Salah je hodně velká. Kámo, nevím, já Beckhamu fanoušek úplně tak extra velký. Jako nevím. ale za, jakože, mě jsme asi pro to jeho fanoušky, že víme, že byl prehypovaný, ale nebyl to zlý futbalista, kámo. Hmm. To zase ne, pozor. To, určitě, to ne, určitě, Ne, ale, ale zase... Ne, hele, Beckham byl skvělý fotbalista, ale zase to úplně, jako že nejlepší pravý křídlo v Premier League, to mi přijde jako přehnaný, no. A zase u Beckhama platí, to že byl se... to nějakých 8 sezonů. No. Jo, on tam byl dlouho, no, jakoby... Že zase dávat tam salha po 4 sezónách může být ještě trošku úlet. To jo, jenom, že on za čtyři sezóny vole překonal Beckhamova čísla. Za <laughs> já, já, no, právě, víš, ono za to nezdá. Takže jako tam jako od věci to moc není v momenti, kdy za, za půl času uděláš lepší výsledek. Kámo, nevím, no, jakože ty pičo, asi bych tam dal toho Salaha, no, protože on má i o 50 zápasů mý jak Ronaldo. Jakoby takhle, o co jde, tak ono jde o hodně o to, že Roncek tam byl fakt v mladém věku. On prostě první sezónu odehrál tisíc minut. No jasné. Ty, ty, další už, už víc a byl tam fakt jako v mla, v mla, úplně v mladém věku, takže tomu to trošku kazí. Ty poslední tři sezóny byly top, ale kámo, i tak prostě ten Salah, ten Salah je dál, jako reálně, jako fakt, to jsou, jako by faktově je dál. No ale víš, nemůžeme asi brát při takýchto jedenáctkých úvahy, lebo zase někdo pově, OK, Ronaldo tam byl v mladém věku, Beckham tam byl v čase, kdy byl fotbal úplně jiný a krídlo prostě drtilo lajnu. Jo, já vím. Kámo, ne, hele, já bych dal Salaha, skrz na to, jak koukám na, na ty čísla a na všechno, kámo, tak bych tam dal Salaha, protože to je neuvěřitelná produktivita. A nejenom goly, ale i asi. Je teda spotřeba na Bekema a prostě se na 10, 7, 8, 9 plus 14, jako na tu dobu skrídla 9 plus 14, je pro mě jako totální král. Alebo 6 plus 15, jako... 15 asistencí v té době. No jasný, no. no to jasný. jsou jako, že za mě neuvěřitelné Jo, číslo. jako... Jo, jako <laughs> Beckham byl taky výborný, no, ale... Ale kámo, za mě Salah. Za mě Salah prostě doprava, no. Hmm. A kdyby to neřekl, tak mě ani nenapadne. No Ale no kámo, právě. jak koukám na to, tak prostě za mě, za mě Salah. A i, i oproti Hazardovi prostě je... byl lepší, no. Hmm. Ale taky zase, vole, Hazard prostě byl zleva, tam by to bylo hrozně složitý, jestli Hazard nebo Salah, protože Hazard byl i brutální v té mezí hře, on na ní se... No. Hazard byl jeden z nejlepších hráčů, na který se dalo koukat. Ty vole, sledovat Hazarda, jak si vodí hráče, to bylo něco dokonalého, no. Souhlasím že on ne, nebyl vždycky tak úplně totálně produktivní, zatímco Salah je jenom totálně produktivní, no. se záda Slavčí lépe pozralo. a má asi větší mm. přínos mezi hra a v tom všecku určitě jako Salah. Salah dává góly. Já nevím, že je zlý ale... Jako ty voleno, kde bych si měl vybrat, jestli Salah nebo Hazard? Ty, že to by bylo brutálně těsný, ale, ale typologicky je rozličných fotbalistů. Salah je se to ali na je to no. s tím Mazlé a podobné věci. Yes, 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 A hlavně berem pravý křídlo. Takže tam za mě, za mě Salah, Za mě okay, okay. No a pojď Hroťáka. Tam máme asi vaš tvor... Kámo, to si blá. Kámo, Kane prostě. Mě, mě. Za, za to, v jakém hraje týmu, za to, jak je neuvěřitelně konzistentní. Kámo, až je, nebyl konzistentní. Kámo, hral za Newcastle. A vyhrál Jo, vole, byl, kámo, vyhrál Shearer, vole. Kámo, akože, to není velká věc. Jo, kámo, ale prostě, vole, hele, já jsem ho v životě neviděl hrát. Kámo, Číre, to je jedno, že jsem neviděl hrát, ani... ale prostě podívej se na ty čísla. Tak čís... vole, to nám taky v bráně může chytat Lefjašin, vole. Kámo, ale podívej se na ty že... čísla. Kámo, čo si. Reálně, šestkrát, alebo počkej, kolkokrát? Schválně já si to odkliknem, jo? No. Víme, kolik dal gólov. Nejlepší starec z Premier League, nějakých 265 v Premier League. bol 6 nejlepším ne, nie, raz, dva, krát nejlepším strelcom Premier League. 34 gólov, 31 gólov, 25 gólov, to sú jeho tie najlepšie sezóny strelecké. To, že byl nejlepší hráčem Newcastle, to je asi každý, nikoho, 5 krát player of the year, uh, asi v Premier League teda, typujem. A vyhrál titul s Blackburnom. 265 no, gólů. Hele, jako může být úplně v klidu, protože Kane byl taky třikrát nejlepší střelec A vyhrál titul s Blackburnem? Nevyhrál, je tam nehrál. Neměl šanci. Byl Shearer ve finále Ligy mistrů? Asi ne. <há> kámo, ale 34 gólů, 31, 16, jdeme od začátku. 16, 31, 34 plus 13, kámo. Najlepší rok Šíra, 34 je, plus 13, je, je, jo. Akože, to, <laughs> potom 31, 25, ok, 14, slabší rok, 23, 23, 17, 22 a potom, že konec kariéry, 7 a 10, kámo. No jo, ale kámo, jakože čísla vole Keina. 21, 25, 29, 30, 17, 18, 23. Stále méně Ale jako 23 jak k tomu 14 asistence. Stále méně Co jako Brutálně méně. Se no. má štandard no, 23. A počet zápasů? Hmm. 246. 246 a golov 166. Ty OK. Shearer má 441, <laughs> 260 plus 61. Kámo, kolik je to gól na zápas? To by mě zajímalo. Něko, má, máš tam napsaný i minuty u něj, nebo ne? Mm, možno, když to rozkliknem. Počet minut v Premier League. No. A je tam zhrátána i First Division, ale tak to vyškrtníme. to je i na soutěž. Uh, Premier League. No, uh, no Dokopy, až to First Division má 43 tisíc, s tím, že ta First Division robí tak od oka tisíc, dva a 4, tak 5000 a myslím, 6 tisíc minút je First Division, takže takých 37 tisíc minút od oka, jo, má prostě šírer. Kolik? 37? Jo, 37 jo. tisíc. 37, 37 tisíc a gólu? 260. To znamená gól, že má každých 142 minut. Asi jo. A Kane 20. No a Kane má každých 120 minut. No dobrá, tak Kane ještě nemá konec kariéry, jo. <laughs> já vím, ale... Ne, já, ne, hele, ne jako Shearer byl král prostě, ale jinak Bajdovi vidíš to, že prostě i když srovnáváš Kejna s tím nejlepším střelcem, vole, tak on má, vole, tady lepší rejtuju, jak on, jo? A... no má, jakože u něj je velký potenciál Kejna, aby to prekonal, už to aj rátali že hmm. má na to našlepnuté, když bude pokračovat jako pokračuje, otázka, či to prekoná hmm. za mě to zatiaľ neprekoná za mě to, uči... a... to překoná no já bych si istý nebol, uvidíme, uh, čo přijde, když bude starší ale za mě Old Way Shearer sorry, Na mě v žádnom případě, už... já bych si měl skoro ještě i Henryho jako Kejna no tak ty si úplně blázen, kámo tak to seš blázen <laughs> <laughs> Proč? Kámo, Andrej je druhý, či třetí nejlepší srdce v remiální historii. A ver mi, že těch asistů má tiež vela. <laughs> Já ja jsem prekvapený, že ty to dáváš, na kámo. Já ja si myslím, že to běhme riešiť či Anri, alebo Anri alebo šira, ty vytiahneš Kejna, kam. Kámo, protože ja vole Já vím, že král, <laughs> 258 zápasů, 175 gólů, 82 asistou. To sorry, tak to sorry, tak to má šílený číslo. On má, má reálně Bod na zápas. To je skurvený psychopat. Ale <laughs> reálně bod na zápas. OK, tak to se. jo, jo, OK, tak Andre, jako by. Kámo, Andre, ho nám přes sezóra. 25 plus 14, zase jako, že Kámo, mě, Andre měl jednu sezónu 24 plus 25. Jo, už to vidím, už to vidím. Ty chápe? Ne, kámo, OK, měním za mě Anery. <laughs> Na mě Anry, protože to je šílený. Ty vole, kdo do prdele má v jedné sezóně 24 gólů, 25 asistencí. To je úplně v píči. Je to tak? Jako to je fakt šílený. má podobný počet zápasů o něco víc než Kane, ale ne moc, ale má dvojnásobný počet asistencí a má i víc gólů. Takže za mě, za mě Anry, no. jsem nečekal, že bude mít takovýhle bomby, hej já jsem čekal, že jakože bude tam pálit ranec, ale tohle to je jako úplně šílený. OK, takže Andrej za mě, jo. On má 258 zápasů, 257 kanadských bodů. No, ale to je nějak ve všech soutěžích, ne? ne? V Premier League. Nebo i jiný kluby a tak, ne, ne? v Premier League iba. Má 258. Zápasů v Premier League a 257 kanadských bodů. Jo, takhle, aha. Ke jo, bod, myslím, bod on, vlastně 500, on má reálně bod na zápas v Arzenále. To je Magor. No, tak to je úplný šílenec, šílený Ježíš. <laughs> A to víme, že se ještě vrátil do Premier League, víš, kdyby se nevrátil, tak má ty reálně víc jako bod na zápas. <laughs> no jo, kam? A jo, vlastně, on se vrátil na ty čtyři zápasy, ty vole. No, kdyby se nevrátil, má fakt víc bod na zápas. <laughs> no kurva, to je do ebal, proč se vraceli? Za mě ale aj tak Elan Shearer. No, za mě Andry, kámo. Tohle je fakt Ale šikristo. jsem rád, že jsem čas odhovoril od toho Kejna, no. už... Hmm. Andry... Andriu... No, vůbec jich neřekl. Hm hustý. Andry, uh, za mě Kejn byl jakože mimo. Andry už tam někdo může pojedat, a už to je takové silná argumentácia. Andry, Kejn za mě ještě ne. Kane ještě nie. Hmm. Tak jako Kane zase neměl o tolik horší čísla než Andry, ale Andry má fakt jako, jako s těma asistencema to je <laughs> ale jakože se to 24 gól, 25 zápas, ne, či 25 asistencí, to to, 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 by som chcel vidět, jako reálně. Tá, tak je to <laughs> taky. To, to, je, je šílené, prostě on to má reálně. Tři asistenci je za zápas, tři asistenci je dvě asistence, jakože je úplný úkot. To je šílený úplně, ale kámo. No, takže vyrobili jsme tu jedenáctku teda iba s tím, ale toto jsem se podal, že novodobý hráč, aby jsme to uzavřeli pohli se ďalej, bol u teba vlastně iba Kevin De Bruyne a ten Salah. A Salah. A ten Salah. Petra Čecha rátame hmm. No, Petr Čech. Poveďme ta novšia generácia. No, ale. No, dále by se říct, a už taky skončí už nějaká jo, jo, doba. Jo, to je pravda. A tak dáme tomu, že Kevin a, a ten Salah. Za mě vlastně iba ten Kevin. Hm. Hmm. Hmm. Zaujímavé. Napíšte do komentára vy, kolik hmm. by si tam mali těch novších hráčů a jak by vyzerala vaša zostava premiéry. Je to pro mě dost zložité urobiť. Některé posty jsou jasné, ale vždy tam máš nějakého silného konkurenta. Hmm. Kámo, no, to je, je to brutálně služitý, protože ty vole... Asi ten pravý to se nikdy. No, Ale nikdy se, kámo, neschodneš. Ne, nemá šancu. Nemá šancu v tomto. A nikdy, to je podle mě, jako aby se dva lidi shodli na úplně celý sestavě. Velký, velký špatný. No. Asi tak. Takzvaný. No stále máš tam dvou velmi kvalitních hráčů. Vieira Kín, Gerard Scholes, Nikoli, jo, minimálně dva minimálně. minimálně dva. minimálně, no. Henry Shearer, prostě ty, ty krídelníci, lavé krídla, kámo, Giggs, Hazard, Ronaldo, ty kokso, to je, jsou neuvěřitelné šupy. Hmm. A Ronce hrál hlavně vpravo v United, ne? Dozvěděl zpráva, ale potom hrál i zleva, už potom když mal ty nejlepší sezóny, tam už nehrál, myslím, zprava. Ale hrál i zprava. Je to fakt. Jako hlavně ze začátku vím, že hrál určitě napravo a pak už nějak na konci, že už jsem to tam nějak točilo, že hrál i vlevo, i vpravo. No hlavně, že mi dneska, ej, nepojedem dlouho, prý OK, jsme u třetí témy, jeden tři čtvrtí hodiny. A tak jsme se museli trošku, no, zase Jo, klasicky, no. No tak poď, Šedán ktorý sa stahují do Ligue 1. Krydelník po absolvování lekárskej priadky podpísal s účastníkom Ligue One trojročný kontrakt. Dres by mali zinkasovat 6 milionů eur a ďalších maximálne 5 na prípadných bonusoch. 29-ročný Čakry pôsobil na Anfielde v roku 2018, celkovo odohral 63 zápasov a strhl 8 gólov. V sezóne 2019-2020 sa podielal na zisku titulu v Premier League. Pred Liverpoolom pôsobil aj v Stoke City, Interem Miláno či Bayern Mníchov. Velká škoda. <laughs> Luky zapojuje, za mňa veľká škoda, že Šakiri nedostal viac herného priestoru. hlavně teda v tej minulej sezóne to sme riešili aj s chlapcami v podcaste o Liverpoole, že je to velká škoda, protože za mňa Šakiri má obrovský obrovský poten, potenciál, kvalitu, potenciál už nemám má 29. A minimálne v tom minulom roku prečo on nehrával častejšie, nerozumiem. Pretože za mňa Šakiri viedať kľúčovú prihrávku. Uh, ví otvoriť obránu, vie byť kreatívny, produktívny, um, neviem, 6 miliónov eur je za mňa z Lyonu veľmi dobrý kauf a popravke za takúto směšnou cenu sa nečudujem, že po ňom nešiel aj nejaký lepší tým. Ale za na druhou hmm. stranu možno on mal ambíciu byť tým klíčovým hráčom a hrávat fakt každý zápas. Ale takýto hráč za 11 miliónov, ako prečo by po ňom nemohl ísť taký Inter Milano? Kámo, Juventus. Jako, že něhrál by tam Shakiri? Jako... No... No asi ne. Jako v základu asi ne. Že by musel hrát střed zálohy, že jo? Nebo potom, no ten podhled... Ale chápeš, že v interi, Tam by něhrál no, hrál, by ale to člověk se s Hakanem, že jo? No asi jako hrál, ale... To je ti Hakan až víš, o co je mu 29, a jako 20, jako kámo? Shakiri? Hle, jako reálně, ale co on může jako víš, co on může jako nějak tak moc dokázat. On vyhrál všechno, vyhrál Ligu Mistrů snad, myslím, že dvakrát. Vyhrál prostě Německou Ligu, vyhrál Premier League. Premier League. Je pravda, že Italskou Ligu teda ještě nevyhrál, ale kámo, podle mě je mu 29 a on chce prostě hlavně hrát a možná asi být i ta největší, nebo ne největší, ale <laughs> prostě být fakt ten klíčový hráč. Asi ano, no. Ale podle mě... Já si myslím, že jo, protože... Fakt vím, podle mě hrál ale... Ne, ne, Nevěřím, že kámo v Interi by měno 2000 minut. No to jo, ale na tý, jeho scénci, který je, je skvělý, a potom a je tam i No jasně ale to jo, ale v Lyonu prostě může být úplně klíčový. Že? No, je, je to pravda, ale stále mi přijde, že pro něj bude zmale nejlepší tým. Jo, to jo, to jo, ale a, jako určitě měl do nějaké do nějaký rotace, ale hlavně kámo, Liverpool, vole, prodává stejně tragicky jak United, hej, to jsou dva kluby, který neumí absolutně prodávat, ty vole. Je to pravda, jako 6 milionů, to, je to, to, to je to, je... já vravím, že za tu cenu, jo, 6 milionů, šakirího, jako... hmm. kámo. Kámo, to je, to, to je úplná krádež, jako za takhle minimální cenu, zvlášť potom euro. ty vole. Já si to těžko myslím, já za takuto cenu, mi to príde velmi hmm. divné, že po ňom nešiel lepší tým. Hoci hráč do rotácie, si jde, ale no. príde mi to akože fakt velmi veľmi šílené. Akože keď se pozrieš na tu kvalitu te, toho širšieho kádru fakt v tom Juventuse, že tam je Bernardesky, alebo niekto. tak jakože Shakiri za 6, hmm. tak ho strčí do zadku. Hmm. Jo, co som no. Nerozumím, nerozumím. Zvláštní rozhodnutí, no, zvláštní, zvláštní, zvláštní. No možná fakt o nikto jiný ale... nechcel, no, a ten Lion asi vie, co robí, no. Já bych do toho těšil v pozici Lionu. Za 6 milionů Shakiriho. ho určite. úplně nadšil. Zvlášť, když ti odišel Depay, potřebuješ tam někoho. Možná nějaké zvučnější jméno. Lewandowski chce podle Sky Sports odejít do dvou let z Bayernu. Sky Sports má informace, že Levandovský, kterému bude v sobotu 33 let, je v Bayernu šťastný, přesto by ještě do svých 35 let chtěl přestoupit do jiného špičkového evropského klubu. Bayern by ho však rád udržel do konce smlouvy v roce 2023, takže nejlepší hráč roku podle FIFA a UEFA bude pravděpodobně hodně drahý, uvedl Sky Sports. Bayern aktuálně ocení Levandovského na více než 100 milionů liber. Polský reprezentant získal v Bavorském klubu sedm mistrských titulů a loni s ním zvítězil i v lize mistrů. V minulém ročníku nejvyšší německé soutěže nastřil 41 nabranek, čímž překonal 49 let starý rekord Gerarda Millera. Gerda, ty Gerarda. Uh, Gerda, sorry. Uh, jsem tam zasedával z tv <laughs> Když se nevešel do té sestavy. No... I jako kámo, to jsme ale dlouho řešili, jestli, jestli překoná ten rekord toho Millera. Nakonec se zranil, opět jsme říkali, ty píčo, nevím, no. Ale, ale, pak je to leva, ten dá hetry. Kámo, on se vrátil po a tam No právě. <laughs> a potom to na pozorném zápase to tam dal. Hrozně velký jo, král. Jo, kámo. Šílený ale král, kámo. Jako. Jak dny vzadu to prostě vyšlo na Sky, ale bylo, že chce odjít toto leto. Brat mi to posílal a vraví, že ty vole, tak on pojede do City. Ale potom, hmm. keď tam vyšla, že ta cenovka i všetko, tak asi, asi už nie. Otázka, má kontakt ještě na dva roky, v 35 To už je taký ten vek, no, ako aj Kalany prestupoval v 34-ke, alebo kedy, ale kto ho vezme, ako tam bude minúta, že podobně, neviem. Toto leto by som ho ešte akože bral, samozrejme za 100 milionů. Hmm. Ale ty ďalšie roky ono sa to nezdá, ale vek už nezastavíš, no. Kámo nezastavíš, ale podívej se na Kaváneho, jak je furt klíčový pro United. Už nehraje každý zápas. O to nejde. Ale furt je hrozně důležitý. To je pravda, to je pravda, ale... Jedině zadarmo asi. Lebo aj no ten další rok si ho prostě, budu... Tak skončí mu smlouva, vole, tak jasně, že bude zadarmo. No ale v roku 2023. Nevím, že ani na rok. No, já vím, ani, no si ani, počítám, ani, že ani, on bude ani, dva roky. Ani na rok, lebo on ještě ani na rok, keď se na ten počet golov, který bude dávat, a všetko, bude mít brutálně velkou hodnotu. A preba ten zvlášť. No jasně. Jediná no šance. Ale oni ho odišel, nemají důvod vůbec prodávat, že jo? Jediný důvod, proč by odišel levanovský další rok, by byl príchod Halanda. Souhlasím. A to mě taky napadlo. A to jsem si i říkal, jestli náhodou, protože někdo z Bayernu vyhlásil. Nebo řekl, nevím kdo už to byl, že by byla hloupost za tu cenu Hálanda aspoň neskusit. No, chystáte, ne, že by to byla hloupost? No jas, já vím. Ale tohle být Levandovským, vůbec se nedivím, že, by ho, že ho to urazilo, že, že prostě. Protože on třeba má v hlavě, že chce hrát další 4-5 let. No, a to je fakt. Ale mě musí Víš, to a v ten mému mému moment jsi nejlepší, kámo. kámo. zrovna si překonal rekord nejlepšího, hra, nejlepšího vole, střelce Bundesligy, úplně rekord, který nikdo nikdy nepřekonal. Víš, jako jsi momentálně nejlepší útočník na světě, ale veřejně i v médiích se řeší, že by tě prostě někdo mohl, nebo někdo z klubu řekne, že by, že by koupil příští rok jako někoho. A to nemusí být pro mě by, Byla ta ne? možnost ne, nemusí, já jenom je víme, že Lewandowski musel odjít v roku 2017, 18 17 no, do Realu Madrid, to 16 nepumatú, no. to si nepamatuju no. v nějakom roku musel odjít z, hmm. z toho Bayernu, myslím, že už to bylo také, že se to riešilo. potom podpísal kontrakt ale nemusí o to vyslovit, fakt jako, keď se pozře ten tým Bayernu za mě Bayern šetrí, šetrí a prejaví se to hoci mají lehčí ligu, menej zápasoval a podobne. Za mňa štyrka kádru absolutně tragická. Ligu sice vyhrajú, ale poďme si upřímně, aj Alabu to prestalo bavit vyhrávat tu ligu. A přestane no, to asi aj Levandovského baviť. A nemyslím si, že Bayern ak že by utočil na ligu majstrov v ďalšej sezóne. Fakt si to nemyslím. Hoci ja Bayern milujem, mám ho v prvej peťke top 5 favoritov, ale nemyslím si, že to vyhrajú ak ten káder nerozširí. Protože jsme vyhrali minulého roku, zranil jsem jeden Gorecka, jeden pravý bek. už tam musel hrát kým pravého beka, potom ani kým jich nemohl hrát a byl z toho obrovský problém. Že štírka kádru je absolutně tragická a nemyslím si, že se mi budou zranění, a zranění vždycky prídu. A nevidím to na Ligu majstrov, já osobně zatiaľ. A i když vyhrá, tak už ho potom vyhrá kolky třetíkrát. Alebo druhýkrát, třetíkrát. No, Liga je prostě takmer vždycky jistá. Teraz v té zemi vyhrají krát v rádi, úplný že rekord, ale no... Ko... A to tě prestane bavit. A tak může jít v 34, -ke, 35, -ke, dáve, no. kámo. Já nevím, klidně když... <laughs> zase budeme zpomínat to PSG, že? Alebo jaký tým. A může vyhrát nějaký jiný pohár, no. Jo, mně by se líbilo jako kdyby teoreticky jako by klidně přišel, já, kámo, bych si ho dovedl představit jako náhradu za Kaváneho. Jo? Za dva roky. No, Úplně v včile. Ale musí to být zadarmo. Je, že Kavány... Alebo na rok, ale no, tak za jasně. směšnou cenu. To nemůže být 60 milionů na rok za Hm mm, mm, mm. Ty vole, ale nechtěl bych Kaváneho pouštět už za rok. <laughs> já mám tak rád. Tak no, už na rok. Myslíš? No, jasné. Kámo, já věřím tomu, že ještě dá tu yeah. sezonu potom. Musela být ta sezona velmi dobrá, aby ostal. Lebo už no, se minulý no, rok no, vlastně věřilo, že se v, v Anglicku nějak klimatizoval velmi dobré a podobné věci, že byl sám na hoteli hmm. a také ty strandy. Mm -hmm. Ale jak by byl král, aj tento rok, čo myslím, že cez Greenwood a to bude velmi náročné, tak ostane. Ale keď už to... bude taký, že iba lavičkový a že nebude dávat velké bomby šupy, tak odjde kavány. No to určitě no, ale já tak nějak pořád věřím, že to tam sypat bude. Já věřím Greenwoodovi. No já taky, ale Kavan je to vlastně frajer. To je pravda. Ale Maglevandovského United to splnil by samý sen. Mm, kámo za Kavan, jakože, <laughs> ní to blbě, ale Levandovský je král všechno a tak, ale lidsky Kavány, úplný bůh pro mě, dokonalý typ fotbalisty, miluju ho úplně totálně. Řekl, jako já nevím, že ne, ale kámo, Levandovský byl ten sen. Já vím, já vím, já vím, ale nebyl by to pro mě jako vůbec splněný jako sen, nebylo by to jest to útočník a tak, ok, ale prostě ty vole bolelo by mě, že už tam nebude kavány, který ho fakt to je prostě, kámo, Nevím, jestli jsem si nějakého hráče vole oblíbil za takhle krátkou dobu. A to ani nebyl klíčovej nebo nějak totálně rozdílový. Zlatan. Ale kámo, já ho úplně brutálně žeru. Já zlatan. Já jsem zlatan do United. Zlataná. Ne, ne, ne. ne. Jakože... ne, ne, ne Něrem, že jsem ne, ne, ho kámo... nemal rád, alebo něco, ale mě asi Zlatan hmm. United totálně získal. že brutálně. Ale jo, kámo, Zlatan dobrý, ale. Hodně dobrý, jako že hodně dobrý, kámo. <laughs> ne, jako dobrý, jako byl produktivní všechno a tak, dobrý, ale kámo prostě vole. Nevím, já, já ho prostě jako miluji, a kdybych si měl vybrat, tak si beru radši Edyho. Radši Edyho jako Zlatana. Jo, kámo, hmm. protože hej, já úplně totálně oceňuju to, že Borcovi je 34 a on tam lítá, jak kdyby byl 17. Já jsem tohle miloval na TVZ. Já jsem kvůli tomuhle jsem miloval TVZ. Totálně. A, a kámo, Eddie je úplně stejný. A navíc je mu je 34 a on tam nikdo, kámo, nikdo, ale nikdo nemá nasazení jak on v týmu United. Ale že vůbec nikdo. A a to je jako v porovnání, víš, kámo, ještě když tam vidíš, vole, toho Marciala vedle něj, <laughs> tak to je extrém. A pak tam vidíš kaványho vole, v 34 letech, který lítá. A, a, a yes, Rashford taky maká a taky je jezdec a taky, vole, Warcrate má brutální. Ale když se podíváš na toho kaványho, tak je prostě jinde, kámo. A to je o 10 let starší, ty vole. S tím souhlasím. Ale já bych si vydal vždycky Oldového pro... Zlatana. No, já v tohle jako je hodně jako taky jako emocionální. Já bych třeba Zlatana Kámo nechtěl. Skrz ten jeho styl hry, já bych ho znova už nechtěl. Bylo to cool, když byl v United, ale já už bych ho nechtěl. Mm. Skrz ten styl hry je to prostě jaký pomalý a, a vím, on je, on je Bůh, on je král, já ho taky mám extrémně rád, Zlatana, ale musí se mu ta hra hrozně moc přizpůsobit. A já si pamatuju, že jak odešel, tak na rok přišel Lukaku a to taky nebyl nejvíc fotbalový typ útočníka. Ale, ale za tam Lukaku, prostě pozor na to. No, jako hrál, ale po... jako by moc, moc nehráli spolu, ne? Spíš se měnili. Hmm, hráli, lebo právě, že za tam tam přišel potom zranění, podpísal tam ten kontrakt a bylo tam to období, že hráli no. spolu. Pamatuji si je na zápasky kdy hrál Lukaku z Krídla a Zlatan hrál na hrotě. A to jich bylo malinko, kdy hráli ale spolu, ne? Podle mě jako, že byli v jednu dobu v tom týmu, ale minimum určitě odehráli spolu od začátku. To nevím kolko, ale určitě boli na spolu v několik zápasech. Určitě ano. Pamatám si, do mm, to teraz Lukaku skřídla mm, skrýdla mm, za ta na hrute. Ale jako od začátku nebo to bylo spíš taká, že reakce potom na zápas. Fú, tak to. So Nepamatuji, 4 roky dozadu, ještě. Jako No právě, právě, já to nepamatuji, jako já vím, že byli spolu v týmu a určitě byli na hřišti spolu, tak to je jasný, určitě. ale otázka je, jestli takhle nastupovala já podle mě jako pravidelný to moc nebylo, no ale nechci keca teďka už, no. No, ale dáme Eddie, Eddie the King. Dybala se po dvou rokoch představí v reprezentáci, Fuh tento druhý Messi. V nominácii trénera Lionela Scaloniosa na septembrové zápasy kvalifikace MS nechybání ani Lionel Messi, napriek tomu, že od přestupu do Paríža ještě neodohral ani duel. Wow, Argentino čakajú stretnutia vo Venezuela a Brazílii. Na závěr termínu privíta Bolíviu. V tabulke juhoamerické kvalifikace figuruje na druhom s 12 bodmi zo 6 zápasov. A ako bylo povedané, je tam aj Paulo Dybala po dvoch rokoch. Dybalo. Má celkom dobrý úvod do sezóny. To prostě si asi zhodněme. Dybala. Jo, dybala šikovný. Slabý, prehypovaný. <laughs> jako a není, no, asi Já co... no, Jasně, že je, tak samozřejmě, že je. Ale co, má dobrý účes a má stylový tetování prej. <laughs> <laughs> Zbavit se ho čím skôr. Uh, Juventus získal lokatového půjde o dvoulet, dvouleté hostování s povinnou obcí na přestup v létě 2023. Celkem může Juventus zaplatit až 37,5 milionů euro. Juventus v oficiálním prohlášení na svých stránkách vysvětlil další detaily transferu. Cena přestupu bude 25 milionů euro, splatná během tří let. Další 12,5 milionů euro může Juve Sassuolo doplatit na nejrůznějších bonusech. Podobnou smlouvu má Juventus uzavřenou i s Fiorentinou ohledně Federica Kiesi. Za ní má zaplatit už příští léto. Lokateli nastupoval za Sassuolo od roku 2019, kdy přišel za 14 milionů euro z AC Milán. V uplynulém ročníku série A zaznamenal v 34 zápasech 4 branky. Za italskou reprezentaci si zatím zahrál 15krát a dal 3 góly. Asi v pohodě přestup. Hráč šikovnej, dobrý věk. Jestli bude dostatečně rozdílový, nevím, ale je, je fotbalový a to je pro mě důležité. Hodně fotbalový. Asi fotbalovější hráč tam je, no. kámo. No, právě proto, ale prostě víš, že Juventus potřeboval někoho, kdo je prostě silný na míči a to lokateli splňuje. Určitě ano, za mě úplně takže, topka, takže... topka příchod. A 30 hmm. milionů milionů je nějaká velká suma. Skorma. Má... No, ale to je 25, jo. To, to, jsou bonusy, je to další. Je to 25, je no, cena plus bonus. Skor má děsit to, že v jaké finanční situaci Juventus, když to musí být dvoročné hostování s opcí. No to Že vlastně ta, ta transakce celá je nějak oddělená o dva roky neskôr. To podle mě jakože neveští nic dobré o tej situaci v Juventuse, protože on se vlastně započítá do tých nákladů. Uh, hej, ako tá přestupová čiastka, teda až o dva roky neskôr. Uh, mm -hmm. nebude vlastne, samozrejme jeho plat, tieto veci, nějaké hostovačky budou zapísané už teraz, ale uh, vyslovene bude on v nákladoch zapísaný až o tie, teda ďalšie roky. Uh, takže neviem, asi to v Juventuse podľa nie je ideálne s tou finančnou situáciou. Nerám, že, jako že je to tak, zlé že to tak zlé ako Inter, Barca a podobne. To určitě nie, ale vidíme, že ti si nemôžu dovoliť nejako rozhadzovať, keď vlastne je to ich v podstatě prvý nákup a to je vlastně hosťovačka a o dva roky se kúpi. Jo. Takže asi, asi, tak, asi takto by, tak by som to nějak uzavrel. Toto má fakt jako, že v případě Juventusu brutálně desí, že kde chcou oni kupovat Moratu za 60, výkupku další rok. Jo. A vidíme, vidíme, vidíme vidieť no je hráč, on je tam na hostovaní s povinnou opciou. A tiež má být splatná, myslím, právě v tom roku a lokateliho, alebo rok skôr. Ne, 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 o rok dřív. No? Jakoby prostě na konci téhle Takže sezóny. vlastně Juventus si už tímto štýlom vlastně robí nákup jako keby do dalších rokov. Že on teda vlastně někdy hmm. nenakupoval, ale už míňa prachy, povím to takto hnusně, z těch dalších přestupáků. Yes. Takže uvidíme, či se to vyplatí alebo nevyplatí, ale co týká hráča samotného, tak jakože výborný nákup. Jakože Locatelli, uh, McKenny, Dybala, za mě zní celkom v pohodě. Už je úplně, úplně v čile. No, ten McKinney, co jsem dneska četl, tak by měl jít pryč. No. Nevím, jestli to jenom spokojený. Ale že s ním Allegri není spokojený. Já vím, ale jo, ale, ale s ním není prý spokojený, skrz přípravu a tak. A, ok, ok. možná to je jenom nějaký jako kec, píčovina, nevím, ale jenom jsem to dneska četl. Každopádně, ok, když tam bude lokateli ten Dybala vo forme a někdo ještě ku ním, hodzaj ten rabiot, tak to nezní až tak zle. Jo, souhlasím. Otázka, ako bude produktivní Dybala. Když produktivní Dybala nebude tak vlastně celá ta prechodová fáza bude stát na lokatelím a Lokatelim nebude hráč, který dá 15 asistencí za sezónu na no to zabudní. No ale ne, v té no. prechodové fáze Otázka... a podobně bude hodně šikovný. Souhlasím. A další věc, pomůže to podle mě i Arturovi, že nebude nebude ta tíha jakoby jenom na něm a myslím si, že i Artur by tím mohl vyrůst. Otázka, či Artur vůbec podal jim bude hrávat. Já si to popravdě velmi nemyslím. Myslíš, že ne? Ne. Fakt si to nemyslím. No. Nevím, či hrál úvod, alebo nehrál, ale Uh, přišel ti Artur nějaký jakože bojovný? No to ne, no. no. Něvím, že Allegri hraje iba s bojovníkmi, ale keď se pozrím na tu Allegriho hru, tak hráli tam to hráči. Či už to byl Matuidi, uh, Marquisio, mm -hmm. Vidal, vždycky tam byli taky ty hráči. k Jako jo, kámo, ale Marquisio vole byl brutálně fotbalový. Že? No, no, však to je dobré, ale přišel ti Artur jakože úplně jakože, nějaký král? No jako na míči jako... Na míči je hodně dobrý, ale jakože v, v tom do... ostatnom, tej uh, pohyb bez lopty a podobně, ti jako jakože úplně někdy jakože... No jako úplně král ne, Mí ale... jako že jakože dost lenivý. No, není to úplně největší atlet, no, no... ale... Ale i tak, nebo dobře takhle, v, mom v momentě, kdy bude na hřiště asi lokately s Dybalou, tak on tam samozřejmě nebude. No žive. tomu nevěřím popravdu. Ale, ale v ale v momentě. No to taky ne, to já taky ne. Ale v momentě, kdyby tam neměl být Dybala, tak určitě radši bych tam hrál s Arturem, než s dvojcí ty vole, nevím, vole, Rabi kdy ani jeden z nich nejsou Jo, to, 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 asi, to, asi, určitě ano. V tomto směru ano, ale když tam bude lokální. Lokateli... Já, já, bych ho bral tak možná trošku jako náhradu z prostě za Dybalu, no? hm. že oni dva prostě se budou točit. Samozřejmě, když bude hrát Artur, tak bude hrát defenzivnější pozici a trošku se upraví to rozestavení, to je jasný. Ale ale podle mě buď bude hrát jeden nebo druhý. Mm -hmm, já to právě, že nevidím s tím Arturom dobrá pod Alegrim. jako ako, pff, ako ono se milím, ale mm. ne přijde Arturová budoucnost v Juventuse jako světla, jasná. Velmi dobrá. <laughs> Fakt, jako že nie. Mm -hmm. Uvidíme, co nám Klouček ukáže. Hmm, tím jich předložil mluvu s Bayernem 26-roční Stredopolia přišel do klubu v roku 2015 z Lipska a vypracoval se na jedného z klíčových hráčů Bavorou. Dostal má na konci 262 zápasů a 30 gólů. Šestkrát získal ligový titul a v sezóně 19-20 triumfoval v Ligi majstrov. Hlavní důvod předložení zmluvy byl, že mi umožní na Gale si užívat působení v Bayerně. Môžem tu dosiahnuť všetko a mnohí spoluhráči sa stali aj mojimi skutočnými priateľmi. To je aj důvod toho, prečo rám futbal v prvom rade by to mala být zábava, povedal Kimich pre klubový web. Vegenie Bayernu Mnichov počíta s Kimichom ako s jedným z lídrov aj v budúcnosti, zvlášť keď súčasné opory Manu Neuer, Tomás Miller či Robert Lewandowski majú po 30. -tke. Jsme šťastní, že naša budoucnost je spojená s Joshuom Kimichom alebo Josuom. Vypracoval se na špičkového futbalistu a pro nás je důležité, aby si, jsme podo si podobných hráčů udržali, vyhlásil prezident Bayernu. Asi nejlepší věc, která se mohla Bayernu stať, že Kimich nechce odjist. Mm -hmm. Takže kdyby chcel Kimich odísť, tak by to byl velký průser. Určitě, to byla obrovská stráta. Na svém postu asi nejlepší hráč, potom samozřejmě Jednoznačně... na Jo, můžeš tam jenom spekulovat tím, že Kante je stejný post, a, ah, jsou jen. prostě jiný a tak dále. Ale Kimich s jeho produktivitou, s jeho sílou na míči, s jeho defenzivní činností, za mě je nejlepší na světě. No, co rád, že si tam toho Kanteho vyhodil. A, no ne, ale jakože spoustu lidí by ho tam určitě dalo a nejenom Kanteho, ale... No, vlastně Kanteho. <laughs> No, tak. Ale, ale ne, jakože Kimich je prostě jako number one, tam jako podle mě není o čem. Uh, jo, o co mi šlo, tak ty vole, zase není to úplně potvrzený, ale kámo ty platy, který dává Bayern, že Kimich by měl mít až 20 milionů ročně. Jo, má by být druhý nejlepší platěný hráč, myslím. No, takhle, ne druhý. Měl by mít stejně jako Neuer a Miller, a víc má jenom Lewandowski. Takže by byl jako na děleným druhým místě, ale ještě s Noerem a s Millerem. Mm. No, ale kámo, 20 mega je úlet, jako. A to já se potom vůbec, mega? kámo, nedivím, že si Alaba řekl o 15, že jo. Myslíš? Jakož... No, podle ty zvyšní no. hráči mají ty platy nižší, ale že až teda spíš ta éra těch vyšších platů. No to jo, ale tak vem si, kámo, jak dlouho tam je Alaba. Je tam celou kariéru, že jo? A kolik toho vyhrál pro Bern, což on jako podle, udělal. Podle stránky, nevím, sa, podle podle stránky podle. Salary, Salary Sport má no. Lewandowski 18 milionů Libier. Tak to no. je možno těch 20, nějakých jedna. No okay. jo, ale on by měl mít 22 Lewandowski. Ok. Tak asi to bude menší od stránky k stránky jo? Prostě hmm. nemá má nějakých 350 až 380 tisíc eur týždenne leva. Hmm. Manu Noér má potom nějakých 16 údajně. Ale kyník, že by až takto vystřelil, vlastně dostane na chůru... No, chúru. takhle. No, pojď. No, vlastně, že ten alaba asi fakt, když si pýtal těch 13, 14, tak to asi nebylo od věci, keď... Uh, Boateng mal víc jako on, Košta mal asi více jako on, uh, no, Lukas Hernandez má 12. No a hlavně Miller už nemá 13, je starý, že jo. M Miller, Miller a Neuer jsou momentálně uh, hned za Levandovským, co se týče platu. A kým ich je teďka doplnil a má mít stejný plat jako on? Oni. Mm -hmm. To je to je jako by tohle je potvrzená informace. OK. A jenom se řeší, kolik. Tam už se spekulovalo, kolik, a já jsem právě většinou četl, že oni tři jsou na 20 a Lewandowski má 21 nebo 22. Mm -hmm. Že prostě má o něco víc, ale není to o nějaký obrovský ranec. Že má o něco víc, ale že oni tři jsou na tom. No a další, kdo má podepisovat, tak má být Gorecka, ale že chce 15, prej, že jo. Mm -hmm. Což je jako raketa na to, že to je takhle krátce. Ale když si pozdrž na to. Tak, či už je to Kimmich, Lewandowski, Miller, Gorecka, všetci jsou hmm. klíčoví hráči Bayernu. Aleba klíčový no hráč nebyl. Nebyl, mm, no. aleba byl nahraditelný. Kimmich, Gorecka nahraditelný nejsou. Alebu nahradíš hmm. lepším hráčem. Kimmicha s Goreckou nenahradíš, protože jsou nálepší na svých postoch. Hmm. Jako to je pravda, no. Lewandowski hla... No jasně, a hlavně a z toho pohledu, že oni tam nikdo nezačínal s velkým platem. To se mi třeba líbilo, nebo líbí u toho bajernu, že tam prakticky nikdo, jako Lukas Hernandez je velká výjimka. Ale Lebo on tam přišel za velké prachy. Právě, ale jinak prakticky nikdo nezačíná s velkým platem, ale začínají s menšíma platema a postupně za odměnu, jako za tu výkonnost, tak se jim ty platy zvedají. No. To je fakt. Což se mi jako líbí, to je to velmi rozumně, je, velmi rozumně nastavený. Takhle. Mm. Ale zase potom přijde hráč jako to právě Lucas Hernández a celou tu přestupovou politiku doslova rozbije. Potom se nemůžeme čudovat, že chce uh, Alaba taky, větší má Lucas Hernandez. Mm, no jasně, hej. jasně. A, a, to, a to stejný kámo Gorecka, že jo? Gorecka taky kámo, on má kontrakt už jenom do příští sezóny, že jo? Já viem, já vím. Viem. Takže prorecké má právo na to si pýta velké prachy. Jo, určitě tak je jeden z nejlepších na svém postu, že jo? No, čím to Bayern dá? Takže vidíme, že dosť šetria, ale za platovo že dávajú riadne pálky tento rok, hej, čo predložili vlastne mm. kontrakty. Jo. Takže Kýmik si brutálne polepší, Kurecka si brutálne polepší, takže míňají aj tamto, no, tie, tie peniaze. Je to tak, no. Teraz sa rieši no, cer, Co sa řeší Sabecer? No, že do Bayernu prestúpi. Tak je, skvělej, jako Sabecer je skvělé, No, že... Ale v je. Bayernu by střídal prostě, no. No střídal by, ale oni to právě potřebují takého hráče. Lebo no. Sabice taky zahrá aj, aj Millera, zahrá právě krídlo, zahrá osmičku. oni takého hráče potřebují právě. No já osobně bych ho teda na křídlo v žádném případě nedal. No, tak je to také krídlo, také Já, já osobně bych, bych hrál radši na, na šestce, než na, na křídle, ty vole, Sabicera. Tak jako viděli... dovedu si ho víc představit v pozici Gorecky nebo Kimicha, než v pozici Komana, ty vole. To asi ano, ale víme, že tam hrál a víme, že krídla As, jsou Já a, a pokud jako hraje asi jo, kámo, ale nevěřím tomu, že půjde do Bernu a odehraje více jak dva zápasy na křídle. To už je druhá věc. No, Ale tam hrál, musí, ale na křídle. Hej. Prosím? Teraz hrál musí, ale na křídle. A tak musí, ale je za mě mnohem víc křídlo než Sabicer. je prostě mnohem větší potenciálně, co na tom křídle udělat. Je Sabicer je za mě jako dobrý, ale za mě on prostě se hodí doprostřed. Na té desíce si ho představit ale dokážu, no to jo. Ale, ale primárně podle mě je to prostě náhradník jak za Kimicha, tak za Gorecku. Prostě jeden z nich nemůže, jde tam Sabicer, no. Mm -hmm. Ale jakože velmi dobrý nákup by to byl, Fakt, jo, určitě. To rád, určitě. Určitě. Prostě. Hele, určitě a, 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 on s Musialou by byli super jako náhradníci. No, no to by se mě toho až tak nebál, no. No to vůbec, jako, to bych se určitě nebál. No, ty bačuje míří na Juh. další hostování, tentokrát do Turecka, kámo. Ty mu je teprve 28, kámo, mě přijde, že hostuje už 15 let. <laughs> No prostě Bačuaj ve se hostoval úplně všude a teďka jde do, do, Turecka, ty vole. Borecka uměl má nejvíc hostování podle mě v historii, ty Ne, určitě najdeme lepších borců. Jo, no, jako, jako. A Chelsea nejdem, je no. velká konkurence na tomto směru. No, to je pravda, jako. Ale, dej, ale, ale to, to mě jako velmi rozumělo, že on reálně predložil kontrakt, víš, s Chelsea. Já, a tomu, já tomu nerozumím. Le. Jo, to je zpráva ještě před odletem, ovšem na Stanford byš prodloužil kontrakt do června 2023. K, ale k, k, rozumíš tomu? Ne. Akože, prvá, on už má kolko hostování? Ty pičo. Podle v Dortmundě, v Valencii, no, si... v Crystal Palace, v Crystal Palace, teraz je to k tašu. Kámo, já si musím, klub, že to... kde podpíšem kontrakt, a snažím se tam nějako, jakože v Crystal Palace, OK, byl raz na hostěvání, druhý na hostování, ale stále je to hrač na hostěvání. Chápeš? Tak snažím se vybudovat nějaké zázemí, nějakou pozíciu v tom týme. A nie, že chodím rok čo rok na hostěvání a ještě predlžím kontrakt. Že by ho mohli i další to... rok poslední na hmm, Ja já, já si myslím, že v Chelsea doufají, že se chytí teďka a prodají ho po sezóně. No. Ale <laughs> to už dúfaj dost dlho, vieš. No já tohle je poslední šance, ale no. wow, že 28. 29, 28. posledná šance, říká někdo koupí. Nevím, mě to přijde že strašný úlet. Nie, jako mě taky, já se, já se hlavně divím jemu, proč to podepsal, ty No právě, jakože... Musel dostat pre... raketu kámu peněz za to. Že aký zmysl? Ako reálně baču, aj odkedy přišel do Chelsea, nedal v žádnom, v žiadnom týme, mimo, jakože v rámci ligy, keď budeme rátať, viac ako 7 hmm. gólov. Největší má v Bundeslige. 10 zápasov, 7 gólov. Tam má akože raketa. Uh, hmm. V tom Dortmunde. Ale jinak v La Ligě 15 zápasov, 1 gól. Potom v Crystal Palace. 11 zápasov, 5 gólov. To bylo asi iba polročné hostování, celkom podarené. Išlo tam zase, no. ní, už tam nedal nič dokopy. 18 zápasov, 2 góly minulý rok. To je reálně hmm. impotentný útočník. Hmm. Stále na hostování. Stále, stále, stále. Nevím, no, přitom mě vždycky přišlo, že měl skvělý výběr místa tak, no. No, mě dává goly. to je fakt. Ale kámo, takhle upřímně, když on hrál v Chelsea a přišel tam z lavičky, kámo, já jsem měl vždycky strach, ale vždycky, kámo. Ale reálně tí, taky... si z čeho, kámo, taky si tam ty golo nemá, Ne, kámo, on v Chelsea, ale měl dobrý to ratio podle mě minuty versus góly. kámo, lebo v 16-17 má 235 minut v Premier League a má 5 gólů. <laughs> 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 to je celkom slušné. <laughs> to je no, gol každých 50 minut. Právě kámo, protože on tam chodil na ty závěry zápasů a jako byl právě a on dal vždycky haluzní goly, že já jsem z něho nikdy nebyl úplně happy. Já jsem byl úplně rád, když odešel na to hostování na to první, nevím, který už to bylo, jich bylo moc. Ale potom, proč například, hej, v Crystal Palace hostoval ten půl rok, má tam 11 zápasů, 5 gólů, což je celkom dobré, z 150 odohraných minut, proč ho nepredali vtedy? Ale potom další hrával v, zase v Chelsea, 16 zápasů tam. V Premier to si čakali, že už bude dobrý, alebo já ja tomu nerozumím. Hmm. Asi mu chtěli dát šanci, a hlavně Chelsea v tu dobu neměla jako striker. Alebo, podle, alebo, podle mňa, alebo podle mě... Alebo podľa mňa mají brutálne velké na něho požadavky. Možný, no. Lebo keď si pozrieš, koľko ten Borec dal gólov, ako viem, že chodí z lavičky, mm. je to nič extra, ale Borec hostuje po velmi dobrých týmoch. Je to tak? On prostě nejde hostovat niekde do, neviem, Norska, alebo neviem, kde, <laughs> chápeš? Akože <laughs> ho, hostuje, hostuje v Dortmunde, to celkom fajn klub, povedal by som. Valenci. Ale kámo, Dortmund měl 10-7, kámo, jsou brutální čísla. No však, ale a proč ho nepredali? Já tomu nerozumím, já dáš že další na hostování. Do Valencie. <laughs> já tomu nechápem. No já taky ne, kámo, je to zvláštní. Podle mě velmi možná... celý velké prachy za něho. Jo, Myslíš, že by taky ho si to myslím. Jo, kámo, já si to kolo. taky myslím, jenom, že on přišel do Chelsea snad za 35 nebo něco takového, nebo za 40 možná. Neverím tomu. Se podívej, kámo, za kolik přišel. Podle mě to stalo, podle mě stalo raketu docela, když přišel z tým Marseille. Nevím přesně už, kolik to bylo. OK, dalo. 39. No. Ty píčo. Tak to je hukot. Takže právě on... A kolik dal golů v tým Marseille, než přišel? Že ho měl přijít jako druhý drogba, že jo? Taky z Marseille prostě. <laughs> uh, to už máš tu linku. 78 zápasů, 33 gólů v Marseille. No a poslední sezóna jeho? 17. V 17. No, no a tak v je. V líge, 17 taký. v ligě, dokopy 21, 23. to je dost 23 gólů, ale no. Uh, Jakoby asi velký požadavky. Asi. Mám hlad už jak blázen, úplnej, úplnej, šílenec. No my už končíme. Mičů nedává góly a okráda mě o jídlo až za jeden. To je topír. <laughs> proč netopír? No pojď ty. Velko, proč je netopír? Myči bačuje, nerobí. on ty netopírské netopířským oslaví, se mi byl zdát? Ne, hrál za netopír maximálně za Valenci. <laughs> ne, vidím se... Hej, něčo má s tím netopírom, ne? Tak, já nevím. Ne, určitě. Nebo vžas přes den a v noci v noci chodí ven. <laughs> Dobře. Egypta Ale bude muset... Te... Môžem. No. Poď, ten topíre. Ale fakt že má tam niečo s tým Michi Batman, Bačuaj. Kámo, jas... Lebo je bat Batman, shui. Batman a netopír, kurva rozdíl. Vole. Lebo je Batšuaj, Bat, Batman. Určitě, kámo. Či nie? No či je teda, no pojď. Poťa... Egipsa bude muset zaobiť zápase o MS. Bez Salaha Liverpool ho nechce pustit. Důvodem je, že Egypt zaradila Velká Británia na tzv. Červený zoznam, a Salah by musel pre pandemii koronaviru absolvovat po návrati 10 dňovou karanténu. Zrečak nebudou Salahový brání odcestovat na súboj do Gabonu, kde bude hrať Egypt 5. septembra. Kluby nemusí uvolnit hráče na reprezentačný zápas, ak by následne pre ochranné opatření mal prísť o ligový zápas. Ak by Salah musel ísť do karantény, nemohl by nastúpiť na súboj s lícom 12. septembra. Egyptská fotbalová federace chce mít svou hlavní hvězdu k dispozici v obohu dueloch a hledá způsob, ako by se sa Salah mohl vyhnout karanténě. Hmm? Hmm. Není sranda. Kámo, kokni se do toho, do Messengeru. Něco s Salahom? Ne, s No, já jsem ti to vravel. Co jsi mi vravel, vole? Že je to Batman kámo, to, že tam má vole na jedný oblek, vole, z něho nedělá Batmana, vole. Jinak Aha. nemá s Batmanem společného vůbec nic, vole. N Nikde tam nemá nic Batmanského. To už je Obama větší Batman, vole. A si tady dole vidí, že on to má hashtag, že Batman. že že a hej kámo, určitě ano. No, dobrý, no, ale nic tady není, vole. A jakže není, veď si dal a Batman a tam vyskočila fotka Batu s Batmanou. Tak, tak napiš Daniel na James Batman, že tam něco vyskočí. No, vidíme, počkej. Daniel, kámo, kámo Daniel, Daniel James by útek Batmanovi. To je pravda, asi jako jediný. Kámo, Daniel James Batman a vyskočilo mi, jo? Teď mluvej. Napište si šiní do Google Daniel James Batman. No. A kde je větší Batman? Není to. Je. Ty jsi napísal Baťal, ne Batman, ty kreté. <laughs> to jedno. Baťal. je skurvený iPhone, ty vole. Batman tady. No, to, to je stejný. Koukej, hele, jo. Čekuj, pošlu ti něco, hej. Poděj se. Teď se tam směje mezi Batmanema. <laughs> Vidíš? Tak ale ne, Daniel James Batman. Minčí bačuje větší Batman. On tam má i v fotě, jako je Batman. Jo, ale ten Daniel James by Batmanovi útek. To je fakt. Čeká, já se musím vrátit zpátky. Píš, jsem tady hledal Batmany, chtěl jsem <laughs> <som> text. <laughs> um, Potom, toho ho. Jo, tak jo. No, Řeky. Soupeři si proti nám víc dovolí, když už nemáme Messiho, připustil Kuman. Nerad mluvím pořád o tom samém, ale bavíme se o nejlepším hráči na světě. Soupeři se nás po každé více báli, když tu byl Messi. To pro nás je to stejné. Když přihráte Messi, mu obvykle míč nestratí. Je znát, že tu není. Všichni to víme, ale nic s tím neuděláme, konstatoval nizozemský coach. První zápas po odchodu Messiho do Paříže. Fotbalisté Barcelony zvládli a španělskou ligu začali výhrou 4-2 nad San Sebastiánem. V Bilbao byli většinu zápasu horším týmem, ale zásluhou vyrovnávající gol, vyrovnávajícího gólu letní posily Memphise čtvrt hodiny před koncem získali aspoň bod, bod. Od začátku zápasu jsme měli potíže. Dostali nás pod tlak, takže jsme nemohli hrát trpělivě. Ale musím vyzdvihnout náš přístup, když jsme se museli dotahovat. Myslím, že remíza je spravedlivá. No, nová éra, no. I když já bych neřekl, že v poslední době se Barcelona někdo balí, když tam byl Messi. Ale, ale nov, nová, nová, éra bez Lea, no. Kámo, teďka v největší, největší hvězda Barcelony je Braithwaite. OK, a reálně? co reálně. Kdo je ale největší zda Barcelony teraz podle těba? No kámo, nevím, mně přijde, že podle toho, co koukám na Instagram, tak kde paj, ty vole. Je to pravda? Ofenzivná určitě. To jako je, je úplně skandál, kámo, když tam máš týmu Agera, Griezmann, nějaký obrovský jména. Ale za to už asi, bez formy. No, to je jako jo, no kámo, Griezmann minulý rok měl dobrý čísla, jako zase to pozor. No jo, ale taky už čísla, který Depay nikdy v životě neměl. No. Ale kámo, Depay je takový ten, co vole lidi baví, no? že je takový mladý, stylový. O mladý. Potetovaný. Mladý. Tak jako není mu 30. Že? Jako Zámě největší za týmu je asi Franky De Jong. No ale spíš nejlepší hráč. že? no ale nejlepší hráč. A nejlepší taky ofenzivní, že koho by som se bál, jako zase fakt ten Depay. Kámo, já... co? No a koho jiného? jako all the way, Faty, ty vole. No, Faty se jen teraz vrátil kámo, už ani nehral. To je jedno, vole, to, to ani nemusel hrát, bojím se jsou více, kde je. Ne, tak já momentálně depa největší hrozba Barcelonie, určitě. Kámo, nevím, kdy bych nastoupil do zápasu, jak já jsem mnohem víc bojím Agera, Jenom je velká On tam je nastoupí. A On tam no právě, ale když už, kámo, kdybych ho viděl se sestavě, tak z něho mám fakt Agera, fakt Strax, depa ne. Vážně? Tak pro mě Depay bude ten, ten, ten kterého si budou najväčší největší pozor všichni obrancovi no. a i No. Vie vystřelit z dělky, vyjedať gól, zvyšok prostě to nedokáže. Fakt, Depay je největší hvězda ofenzivní momentálně. Mm. Kámo, já bych se vůbec nedělal, do měl Gris víc gól jak on. Ale nebude mať. Kámo, ale Gris měl dobrý čísla jako minulý rok. Jo, od januára se dost zlepšil, no, číselně. No. Jako tým... že mě... Jako právě měl dobrý čísla. to mě znamená, že hrál no, Tak... No, jasný. No. Stále stál 120 jako... milionov a berie plat asi 5 větší jako Depay. No to jo, ale tak my nepočítáme vole, je rozdíl platy versus góly. <laughs> to by bylo dost zle. No. no. to je to asi jo. To by asi nebyl úplně úspěšný. Ale Depay prostě je prostě největší hvězda aktuálně. Kámo, ne, musí kámo, hrať... jako, když máš jako největší vlastně hvězda. To dá pro těba nejvíc gólou v La Líge z Barcelony. Akože ale reálně, myslím, za mě Depay. Neve, nevím, kámo, jakože jako řekl bych Agera, ale to bude z půl roku zraněný. No tak to to je jedno, že ne, to to dá, Nie, že koho by si povedal? Kto? Reálně dá. Za mě Depay. Kámo, <laughs> nevím, no jako... do někoho jiného. Kludně, pojďme. Jako teoreticky ten Griezmann, no, ale jako moc mu jaký nevěřím. to je kár úplně No, nevěříme. tak ale pověz jiného. kdo bude lepší, jako Depay? Kámo, čistě číselně, nebo i herně. Či, to dá viacej golov, jako Depay. Benzema. Ale myslím, z Barcelony, ty ten. <laughs> <laughs> nevím, kámo. No, tak, tak fati, fati... Kámo, nevím, tak vole, on teďka dal gola, že jo. Takže má no wow, a má jeden, a i Breitvejt má no, dva, právě. No kámo, tak Braithwaite. Ale to nemyslíš vážně. Kámo, ale z, nebo všichni si znovu děláme prdel. Kámo, ale on hrál na Euro fakt, výborně ten Braithwaite. No, dobře, ale myslím, a... ty re, jako reálně, úprimně se za mnou stavíš, že Braithwaite dá věce gólů jako Depay. <laughs> Jakoby... Reálně, Co to myslíš. Ka kámo... <laughs> Musel by fakt. Kámo, já tomu Breitveytu to fakt věřím, že jak jsem mu udělal na EURU. On hrál fakt skvěle. Jenomže já se bojím, že nebude hrát, no, proto tak... do toho nejdu. Ale kdyby hrál, tak, tak se fakt vsadím. Ale já se bojím, že nebude hrát. Kamu. Tak dal dva góly, tak asi bude hrát, když dává góly. No jo, tak teď bude hrát chvíli. No, tak potom asi bude hrát ani, ani tu desítku mu nedali, vole, Heislové. Jsem o ní bojoval celý rok. No Kámo, tak... ale to by byla jiná prdel, kdyby dostal tu desítku, ne? Jak jsem celou dobu si dělal prdel z toho, že příští rok Breitvey desítka. Je to tak? No a povedeš mi to jenom nějaké? No, Braithwaite, kámo. Fakt si myslíš, že Braithwaite věci gola, jako Depay. Ne, no dobře, dobře, tak se pojďme vsadit. Jakoby. Hej, nevím, jakože buď Braithwaite nebo Griezmann, tak jestli věříš, tak ty říkáš depa, já říkám, že prostě někdo jiný, že to nebude depa, i takhle. <laughs> Koko, máš tam dalších 20 futbalistů, se. No že? jo, ale tak jako, re, reálně to stejně je jenom Griezmann nebo nebo ten, nebo Braithwaite. Tak máš, když jsi přesvědčený, že Depay, že je to jasný, tak klidně. OK, Pojď depaj. sadit. Dá Depay a já říkám, že to nebude Depay. OK. A do naší tabulky nejlepších výkonů pokud píšeme average, jakože průměrný zápas, jo? Jo. Kámo, a víš co? U udělal bych to stejný i s Brunem. Protože mně přijde, že Bruno má hrozně moc špatných zápasů. Ano, mě to zajímá jakoby na, na, tom. Já to, já to jdu nap napsat. Uděláme to i s Brunem. Okay. Mě by se jim mal, jak to bude mít na konci právě. <laughs> <laughs> tak první zápas mali oba top, to se asi zhodněme. Jeden mal tři góly, druhý mal čtyři asistencie. No jasný, to mě je do top, no. Píšu top oba, druhý zápas... Pogba byl lepší jako Bruno. No, Pogba ale oba, ale zase nebyl top, ale jako ani Bruno nebyl, to Bruno ještě zamínil jako je v podstatě. No kámo, Bruno byl totálně tragický právě. Za, já mám jako druhý zápas pogba průměr a Bru, Bruno, jakože je to špatný. Máme jenom top, průměr a špatný. Jo, jo, ne. i na něj, to je výtočné. No a já, já mám, že první zápas oba top, druhý zápas pogba průměr a Bruno-Tragédie. Tragédie, jakože silné slovo. No takhle, nebyl to ani průměr. Tohle prostě se není A nebo v ten... Cože? To je zlý výkon. No tak, tak, no dobře, no dobře, no tak prostě to je to nejhorší, co tam je, takže to je drag. No to je jedno, jestli to nazveš. jako... Jo, já se že by to nebylo tak nevýznělo. Jakože... Dobře, tak, tak to třetí bude podprůměr. Podprůměr. <laughs> jo, jo. Aby to bylo politicky korektní. <laughs> <tady>. <laughs> tak když půjdeš tragédie, tak si představím, že jako tam A no, ten... já jsem měl, on podle mě byl úplně tragický. Okay. Jaký tam ten obertan po té čiare. Yes, ok, tak jo, tak Pogba průměr a Bruno pod průměr. korektní jsme, zvládáme všechno. Ano, tak zatím Pogba ano. je lepší hráč jako Bruno. Je to tak, fakta. Fakta, uvidíme, jak to bude dále pokračovat. No, já jsem, já jsem taky zvědavý, no, jakože tahle, tahle tabulka jsem, nebo na to jsem fakt hrozně zvědavý na konci. <laughs> jo, já taky. <laughs> jak to, jak to bude vypadat. Kurva, proč mi někdo strkal klíče do bytu? Počkej, já se pojádám do tam do píče. Drž. Počkej, ještě to neukončuji. ještě to neukončujem. Bude mať Bruno tak 22 top zápasů, určitě. Určitě, minimálně 22. Nebo co jsem povedal 22, ale, ale bude jich. Jo? Podle mě to jsou nějaký jodové, co si myslíš, že jsou tady na Airbnb, nějaký děda, vole, s ženskou, která je po 20 let mladší a mají kočárek. Bojím se, co sám vzniklo, vole. Asi děťa. No. Právě proto se bojím, vole. Dole, takže toto co my se stávku jsme uzavřeli, Depaja jsme těž uzavřeli. No, a no. píšeš toho Depaja někam, že to nemám napsaný? Tak ty si píše tyto stávky, tak napiš si to. A já, tam... má, já nevím právě, kde to je, tak počkej, tak já to musím najít, ale. Lebo minulý rok jsem vyhrál dost zvedatých stávok. Ale to je historie. jeden nová sezóna. Hele, tak to prostě uzavřem to. Minulý rok si prostě vyhrál ty, ty sásky. No ale, tak to nevím, je jakože jasné, že jsem ji vyhrál minulý rok, já. Ja. Jakože suverénně. Ty jsi vyhrál asi hej, hej, hej. jedinou stávku s tím Jovičom. Kámo, vůbec tu kecáš, kámo, jich tam já to najdu, vole, protože ty si Kámo, nevyhrál si já Ne, dobrý, tak počkej, tak já to najdu, jestli to je úplně hej. si stávku, Sané. stávku Manchester si City finále. No, a no, prohráli, ale Ale já jsem povedal, co, Já jsem prostě to tam do finále, ty si povedal, že PSG, kámo. Tak? No, jasné. Ale prohráli. <laughs> ale zostali se tam. A jaké tam ještě byly stavky? Určitě jich tam bylo velmi veľa, všetky jsem vyhrál, kámo. Ale... Prsíte. Kámo. Stavka Slavia a Arsenal, vyhrál jsem já. Ja. Ej, to jsem ti nechal. No. <laughs> kámo, ale... A my jsme se nevsadili, na to finále jsme se nevsázeli. Asi ne, to by som si asi nevsadil si ty Chelsea finále. Proč ne? Protože finále, víš, to je také hm, měl strach to ja, jsem, ale nestavili jsme hmm. se, nepřišel si s tím ale určitě určitě Slaviu jsem vyhrál kámo, já to tady vůbec nemám do píči napsaný ale písal si to Psál já tady projíždím a to tady nemám kámo, tady mám milion těch, hej Já to tady no to je jedno, počkej, já to tady, já tady napíšu tohle, nová sezóna nový sásky ano Depa je nejlepší strelec Barcelony v La Ligue, hej? Definujeme to. Okay. To je prvá taká. Chceš ještě do nějaké? Vymyslíme si. A Dobrý depa je... to jen to dopíšu. Dobrý. Uh... Kámo, a co ten Pogba Bruno? Tam jsme se jako nevsadili něco, si ne? To je jenom prostě si to píše. To se tam píšeme, aby jsme potom mohli Pogbu kritizovat. No, aby jsme nekritizovali Bruna. <laughs> Nikdy. No. Myslíš, že budeme Pogba věci top zápasou? Kámo, ne, ne, to určitě ne. Ale, to ne, ale jsem naprosto přesvědčený, že to nebude mít Bruno. Že nebude mít... Více top zápasů? Než... Bruno jako Pogba? Ne, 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 nemyslím víc ne Bruno než Pogba. Ale jsem přesvědčený, že Bruno bude mít víc průměrných než top, na milion procent. Kámo, tak tomu nevedím. No, tak to se pojďme vsadit. teď. <laughs> Myslíš, že, že jako, bude průměr a podprůměr, budeme dohromady víc jako top? No, jednoznačně, úplně, ale. Kámo. To, to jsem přesvědčený, absolutně. Kámo, protože záleží, co bereš jako top že on občas se mu povede zápas, kde dá asistenci, ale, ale hraje úplnou bídu. Kámo, on měl ranec takovýchhle zápasů, ale on je extrémně produktivní. Ale kámo měl ranec zápasů, který jakoby... Mám teraz. Rozhodně nějaký zápas, tak za mě OK, možná to, že Nebo, nebudeme to dát asi jako, úplný top, ale za na druhou stranu, když on bude rozhodovat ty zápasy, tak to je jako, že dost velká věc. víš, no, Někdy je Ronaldo, jo, to, to... nevidno, ale když rozhoduje ty zápasy, jo, tak to je jo, hodně jo. velká věc. No. No, hej, to, jako já bych se o to klidně vsadil, jenom že tam bychom se dohadovali, co je to a co není, no. No, no právě, lebo, jakože za mě rozhodovat velké zápasy, alebo rozhodovat, keď jiný nemůže a ty to urobíš, tak jakože to ti dost ten kredit zvyšuje. Jako to jo, no. Holci, no, tím ty pojeběš 15 příhrávok, alebo něco chápeš, ale když ten zápas rozhodněš, tak... No jasný, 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 no. Hmm. Píča, ale do téhle sásky bych, kámo, šel. Sme dokážem to jako definovat, jako by myslím mezi sebou no, potom. No, že podle našej tabulky, kterou, na které se vždycky musíme zhodovat samostatně, jako společně, mm -hmm. bude no. mať podle teba Bruno viacej priemerných a podpriemerných jako top zápasov. Zatím je to jedna jo. Jedna. Yes, tak to pojďme dát. No. Lebo na tabulke se zhodujeme vždycky společně. Tam nemůžeme mať, yes. že pre někoho ne a pro někoho ano. Víš, to potom Jasne by to nedávalo tak. zmysel. Tabulka musí být společná. Pogba Toba, Priemer, Bruno Top a Zle. Jo. Podprůměr, My jsme byli podprůměr. Klikný. Podprůměr, špatný ne, ani tragédie. Žádný ježíš tragédie, sakra. Nemůžeš urážet. Pečkej, Bruno. <laughs> a v League jenom, jo. Jo, v premi... tak Premier League Liga majstrov, kámo. A proč je nemá Ligu mistrů, kámo? Protože tam dali Ligu. K Barcelona vypadne, no. je tak skupina. To nedává smysl, tak dáme prostě vole taky i Ligu mistrů u Depay. Dobře. Takže bude, ale počkej, je je bude nejlepší v obou soutěže, alebo jakože dohromady, dohromady dohromady, Tých, dohromady, dohromady, dohromady. Nebo káme, dáme to jenom v Lize, volně to je zmatek, jak debil potom. Ale oboje. Jenom tak ale, Liga prostě. ale, z, ale z Liga Majestru je jakože dost výpovědná hodnota. A dobře, dáme tam Ligu mistru, no. To zmatek, kurva, až to budeme počítat, no to je jedno. Uh, dobrý, takže Bruno, zápasy v Premier a v Lize mistru. Velko říká, že bude hlav. více top. Praža říká, že více průměr a, průměr. Kámo, a teď úplně budou hrát na kurva Bruno a Bruno dal do píči. Kokot zase vyhrá Ne, asi, kurva. Víš, a United úplně o se Brunovi se nedaří. A Bruno v každém zápase dva góly. Ježíši Kriste. No, no dobrý ty vole, tak máme to dobře rozjetý. Máme dvě sázky. Bruno a Depaj. Ano. Plus sledujeme výkony Pogbu v rámci celé sezóny. Jo, Pogbu sledujeme vole, protože vole všichni na ní píčou a my to se. Budeme rád také počet z účesou? Cože? <laughs> Či budeme rád také počet účesou? ne. Tyk, a to, hej, úplně to vidím, hej, změní si účes a ty, hej, ty dva poslední top zápasy zrušíme. Byl to průměr. Hej, <laughs> hej, změnil si účes, úplně už na to sere, je mu to jedno, že milé dobře. Rozhazuje rukami. chce příští zápas rád na píču. rukami. Ne, asi. Rozhazuje rukami, mění si účesy, takže odoberáme mu dva top výkony. Klasika. Hej. No dobrý, No, končíme dneska, hej, zase jsme dvě hodiny do píči, ty vole, se nenajím. Ale klidně, jak máte no, no. ještě, a ak se dopočívali do konce, máte nějaké věci, které by jsme mohli dávat stávky, tak napište Jo, <laughs> určitě, že kolko gold a Braidway dá, můžeme se stavit, <laughs> například. Kámo, Braidway dá dal sásku nějakou. Jo, kámo, a vy minimálně, minimálně Lingard a sásku se vyhrál minulý rok. Lingard versus Werner, vole. OK, a dal viacej Lingard? Je yes, Lig dal koukali Yes, dal. Ale nedal. Po, Pozor, pozeraj, pozeraj Lingarda. Kámo. To je skandál zomlá. Kurva, na tuto stávku jsem zabudol, no? OK, asi dal. Verne má iba 6. No. Kámo, i má 9 vole. Ty píš, OK. A počkej, nevím, jestli je Premier League. Premier League, pojď Premier League jiba. A dál asi 8 určitě. Starts a daj All Seasons. Jo, no, to byl Premier 2009. Ty OK. Bajdu, to byla jeho nejlepší sezóna kariéry. <laughs> na půl, půl rok. <laughs> Já si půl rok, ale za půl roku víc gólů, jak předtím, ale. Kámo, kdybychom nepočítali jednu sezónu, tu jak tam úplně vyletěl. V těch no, tak, toh, tak... <laughs> no. Jo, kámo, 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 jedna věc, hej, jedna věc. Počkej, vydrž. Je 24. jo? Jo. Kámo, to chci ale hej. Víš, co chci říct? No. Víš nebo ne? 24. Nevím. Je 24. a další kolo se hraje... Je program... Teda se z víkend. 28. No a Arsenal hraje ze City, jo? Ano. A víš, co se stane, když Arsenal nedá gol? No, tak nedají už žádný gol v augustě. No, takže gol měsíce budou muset vyhlásit z těch tréninkových. <laughs> <laughs> kurva, na to se tak těšil, ty vole. To mi dneska říkal Tonda, vole. Když jsme byl ve tu víš, hej. tak on mi to dneska říkal, že ty vole, já jsem začal koukat na nějaký ty memečka a úplně mi řekl tohle. A já říkám, kurva, to je boží, ty vole. Ale jakože realita je někdy úplně jindě, hej. Víme, že se vylastují koli a jen 23 a podobně. <laughs> jo, počkej, že, se budou, vy, že by se vyhlásili třeba 23, jo? Tak stále se tak, tak robí, a aj, aj United, keď vyhlásili góly sezóny, aj sezóny, alebo... Uh, goly... a dali ve 23? No, tak to já nevím, <laughs> nevím, tak je určitě nějaký dali, ale už dali. A ty by nedali, ne? Kámo, tak to Kámo. by úplně nikdo nemohl teď gól, Jakože by, no, ale jo, a kámo, myslím si, že by dali třeba jenom jeden gol, třeba 8, <coughs> Nominovaný, víš. <laughs> jo, nominovaný, jeden, vítěz, jej. <laughs> to je prdel. Kluci z Arsenalu, ví. Jo. No to... dobrý, to je takový džučík na Arzenál, jakoby, <laughs> <laughs> aby jsme splnili tu, tu kvotu v tom podcastu vždycky, jednu no pozdravujeme Viliena. Ne, asi, do Brazílie. <laughs> Jo, yeah, ok, ale dneska všechno vidíme se zase buď brzo, ale možná, možná beze mě na Realu, nebo ne na Realu, na Interu. Na Realu. A... Ak, ak bez těma, tak Reálu. na Realu. A ak to, se mnou na Interu. to bude s tebou, tak na Interi asi. Musíme to dohodnout, okay. lebo teraz já ja vlastně tento týden už končím v robotě, ale až tento víkend mám nabitý, Luky jde další týden preč někde, takže uvidíme, jak nám to časovo vyjde, ale už vlastně potom od toho dalšího týždňa už jsem v podstatě volný, leto skončilo a už ty podcasty budou opět klasicky vždycky dva do týždňa. Teraz to budeš také rozhádzané, ale poslední týždň vlastně už iba. Takže It's tak. tak. Yes, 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 Dobrý, hele, díky, kdo to dokoukal, sem. jsem, vidíme se zase příště, tak pa. Ahoj.